U dalšího streamu z naší oblíbené hry Elder Scroll Online a jsem tu já, Jirka K4, já jsem tady Kája. A dnes pokračuje teda Deathmatch Weekend, ale to my vlastně nejedeme, ty PvPčka. Že my budeme netrpělivě očekávat příští týden, až vyjde ten festival Witchers. Přesně tak. Tak. Ahoj. Zdravím všechny. Vyrobit 5 kovářství, 3 zámky, vykopej truhlu z map pokladů a dokončit 1 triál. Nic moc. Já jsem teda teďko tady tak asi začneme craftícíma úkolama, ne? Nebo? Dneska si můžeme. Já toho koně na ještěrkách budu dělat tak nějak sporadicky, protože já vlastně už mi chybí jenom vyexpit výdrž. To ty děláš koně všude, jo? No, kouknu jsem na to. Ale tady taky nemám ještě právě. Aha, to nebylo ono. Akorát nevím teda, jestli mám nějaký ten, nějakou tu mapu. A to bych možná mohl teďko dostat. Já se potom ještě skočím podívat k Darthenovi do baráku, jestli náhodou tam nebude mít. Teda jestli já náhodou v tom... No v té kouli nemůžu rekonstruovat, ale myslím si, že asi ne. A chci si to ověřit, jestli půjdeme do toho veteránského dungeonu, nebo ne, to si myslím. Mě napadlo, když vidím, jak Izabela dostává ten raport, takže bych si mohla už začít pomalu expit a craftit s ní aspoň.
Já už mám jo, nějaký takovejhle. Bodré podoledne, ahoj, zdravím. Jo, čau, čau. Tobě taky bodré podoledne. Tak, na tohle jsem se chtěl podívat, jestli můžu rekonstruovat. Je to Dungeons a Crypt of Hearts? Ne. Máme i Lambris. Tak děkujeme za donaty. Skvělý, skvělý. Mně vypadají tyhle ty desky tak strašně lákavě. Crypt of Hearts? Ne, to není Crypt of Hearts, jo, to je Black Heaven. A dneska jsme měli sladkou snídaní, takže... No, ale já mám to, jak jsem měl. Dneska nějak nic nedělá. Lightko. Já si ho prostě zrekonstruju. A nemusíme tam chodit. Děláš střední? No, teď já chci střední. Já jsem říkal lightko. Jo, ale jako právě střední. Ale tady mám lightko z nějakého nepochopitelného důvodu. A já tam chci mít střední, aby jsem měl všechno ve středním, jako v tom. Takže to ještě chci uzamknout. A tady alchymie. Esence spustošit staminu. Ty máš let, protože si občas při výrobě zmatený jak lesní včela. Hele, chápu, ale tentokrát to není moje vina, protože normálně se to nevyrábí, ale dropuje. A můžeš to vydropovat vlastně ve všech 3 variantách. Takže já měl jenom smůlu, že jsem si to nevykraftil. A v Lanežích se nekraftilo, to si pamatuju, tam se to jenom... Jo, tam se kraftilo. Ale tam si na to potřeboval recept a materiály a to všechno si musel nadropovat nebo naspojovat. Stejně jsem pak konci měl vlastně komplet všechno, akorát už si nepamatuju. Já to ale nechci. Čtyři a 2 na Epic, ale teď je otázka, kolik to budu potřebovat. Já si tohle nechám ještě zadarmo. Myslíš, že jako v těch Lineagech tam to nebylo rozdělený takovým způsobem? Tam si měl každý set jiný, podle mě. Tam nebylo jako, že by si měl jeden set ve 3 různých variantách. Tam bylo ten, já si nepamatuju ty názvy, ale něco modrýho. Blue Wolf, tam bylo pro mága v Bčku, ale v Ačku byl jenom ten, a teď si nepamatuju ten Ačkovej, jak se jmenoval, ale vím, že tam bylo hodně zajímavého jakoby vůbec dostat jakoby dohromady a tam už se dropovaly recepty, které byly pouze 60%. Takže tam to dost křupalo. Každopádně to byly pěkný časy v Lineagech. Tak, teď si to uložím, tak to tam mám. Jo, Majestic ne, Majestic bylo S podle mě. Nebo možná to bylo Ačko, ale to nebyl ten nukerský set, který přidával na casting speed. Tak, to portnu
Vyvzdat úkol. No ty jsi měl hevíčko od začátku, to si pamatuju, jak jsme chodili do těch dungeonů. Já teď nevím přesně, jak se jmenovaly ty dungeony tam, jak se dropovaly ty Ascent a Deny. To byl nějaký nekropolisy a ještě něco k tomu. Byly vždycky dva druhy, to si pamatuju. A tam se vlastně vkládaly potom ty krystaly, které se nabíjely z duší těch mobů. Ta kombi a nekropol, ano, jo, správně. Jo, pamatuju si, no, jak si kolem se máchal polarmou. No a my budeme pokračovat na Vysokém ostrově? Asi jo, no. None of us is getting any young. Speak with me. Jo, to si chtěl podívat, jestli náhodou nedropnu. Nějaký ten, nějakou tu treasure mapu tady. Když treasure map musíš mi po sebe dělat, nebo ne? Jo, ty Já jsi jsem- to vybíral, a ty jsi vybíral fakt úplně všechno. Jo, tenkrát si dobral úplně všechny, no. To se vlastně udělal. No tak od té doby si musel už něco získat. Já si ještě přijmu e-maily. Třeba z otvírání truhel klasických, tak tam taky můžeš dropnout, že jo, tu. A neříkej, že se od té doby žádnou nezískal. A nebo si pro příště pamatuj, že nesmíš vybrat úplně všechno a radši si něco schovat. No já se chtěl právě trošku počistit inventář, víš. Ale když si schováš třeba, já nevím, 5, Greeting. tak Takže tady mám alchemistický, dřevařský, kovářský. tam byla mapa nějaká, nebyla. To je mapovky na to srost. A já budu potřebovat kolik těch, takže jedna ne, stačí. Jo, Tak ten hardhist rost. A jo, aha, počkej. Bude lepší tady od někdyž, tak já to zkusím. Ale jak to tady máme? Máme tady synchronizovaný skýšárdy, nebo si můžu vzít tady ten, když jdu kolem něj? mám si. To už si se taky brala teda, jo? No já si myslím, že když jsme také někde byli, tak jsem si brala. A No. jako já jich teďko mám jako tolik, že já... No já jich mám taky jako poměrně dost. Každopádně mohli bychom potom někdy pro lidi udělat sběrský šáru po jako jednotlivých frakcích. Oh, nice. What did you find?
I can't believe this is happening. Tak jo, dá se říct, že bych měl hotovo a můžu jít na ten vysoký ostrov teda. Nevím, jak jsi na tom ty. Je to... Tak, kam nás vede úkol? Já teď spíš přemýšlím. Jestli půjdem z Tutivy šrény nebo z Tutivy šrény. Jo. Dobrá otázka. Ale možná bychom mohli z téhle vzít to přes bose, tamhle k té vejšené, přes ten úkolíček, jakoby k vejšeně. Dobře, tak já portím. Jo, to si pamatuju. V cementáři se dropoval ještě, myslím si, recept na... Tyhle, teď bych kecal asi C-čkový nebo B-čkový meč, do kterého se dal vložit krystal na casting speed. A teď taky nevím úplně přesně, jak se jmenoval. A jo, s Marvinem, no tam jsme byli hroznou dobu, jo. S Marvinem i já jsem tam dropoval, potom ještě s dalšíma lidma, i sám jsem tam chodil do té cementárky. To byla jako hodně oblíbená lokalita. Jo, to byly časy, no. No jo, vidíš to dává smysl, to mi tenkrát vlastně vůbec nedošlo, proč byl ten hrad bílej. Ano, byl to hřbitov, přesně tak. Chceme si vzít požehnání tady. Boss je tu. Oh. Aha.
Oh. Oh. Tak jak se ubránit tomuhle, to absolutně netuším. Nemám se jí přepnout tanka. No ale já nevím, jak se ubránit ty vlně. Normální blok, ten nefungoval. Já vím, že jsem mu nestil, protože... Já co se stane, že? Jo, Že jako chcípnu okamžitě. to dává šilný damage. Co to tam bereš? Runy? Jo. Já beru tady čistou vodu. Ale víš co, já si volám Bastiána. Já taky. Musíme to ještě takhle, a pokud i teďko pochcípáme, tak si koupím toho zbrojníka a přepnu se na toho. Přepnu se. To? Jo. Blok. Už si připravu lineu, ale tady asi... Se tomu dá prostě vyhnout. Ty jsi s tomu vyhla? No, když jsi dostatečně na straně, tak Aha. se tomu dá vyhnout. Akorát nevím, co se stalo. Že se nám stejně zresetoval. Tak to nechápu, co se stalo, protože já jsem nemá žila. Tady jsou dobrý z Indrychovský hajzlové, jo. Veď? Jo. Taky se střílí ty kruhy, ty zelený.
Sakra. Já jsem nestihla uhnout. Zase se rozresetoval. No, už je po mně. To je divný, že se takhle resetuje. Ale teď bych řekl, že mu ubíráme daleko rychleji než předtím. Jedou. Sakra, tohle nedám. Hop, na stranu. Dobrý. Sakra. Shake it off. You can do it. Ne. Ty vole. On vytváří nějaký kořeny nebo co, tak jsem si toho všiml, ono to v té trávě není moc vidět právě. No jako dobrý, to jsem ustála a pak mě něčím trefil a... I need a healer. Ty si leč to, Bastian, se healně sám. Další lajna bude. No, ty vole a zás. Tak já nevím, jestli jsme jako moc daleko teda. Že to je možný, i když to je... A teď jsme tady v tom jeho území. Nebo jestli musíme být třeba oba na jednom místě, oba tady třeba u té skály, že když jdeme oba každý na jednu stranu, takže to je moc daleko. Já fakt nevím. Ale to podle mě do kolečka to asi nebaví, jako. Dobrý, tak já to zkusím nějak přeskočit. Nebo zkusím to bloknout. Tak blok nepomohl. No a ty si umřel a on se restartoval. Já chci vidět damage, co jsem dostal. 3000 to není tak moc. S tankem bych to měl ustát. Tak teď můžeme chodit sem na tu stranu, ne? Ježišmarja, co jsem to provedl. Hned jsem tam. Jo. Když čas se zkus podívat, jestli na to není nějaká mechanika, jak tohle udělat. Ale myslím si, že Vysoký ostrov je moc, no... Třeba už tam někdo dal nějaký návod. No, tak to asi bude, ale... Tak, jsem tu. Jo? Jo, mám si koupit teda toho zbrojíře. Jak chceš. Tak já nevím, tak to ještě můžeme zkusit, tak jak jsem říkala, tak sem na tu stranu chodit. Jako Jak? oba na jednu, sem k té skále. Dobře. Tak pojďme na to. Teda teď jsme tam začali imbrikovat. Nic moc, ale...
Začínám dobře, jo. Pár vteřin v bitvě a už jsem tuhej. They made their choices. So be it. Už se koupí, pojď. Ty vole. Hele, je to nějaký hráč s náma. Tak přijde. Takže nezjistíme, jestli bychom ho zvládli sami nebo ne. Podle mě, pokud by se nám neresetoval, tak jako my jsme si nevedli úplně špatně. Pravdu máš, no. Ale vždycky se nám potom resetoval. No. Lajna, kam jdeme? Sem. OK. Hele, on to nějak... No, on dává přes 20 000 damage, což bych jako s jakýmkoliv tankem jakoby zvládnul, podle mě. Jenom prostě tady na Nordovi jako na tuhletom buildu nemám prostě HPčko, víš. To je. Ale já jsem tu lajnu taky nepřežila, ale přes 20 000. Další lajna. Tady zase, jo, on má. Tam není nový HPčka. Lajna. Tak. Pojďme tady na průduch, no. Nějaký průduch. Kou. All right, now. There's a quick critter now. Catch it, would you? Platinová ruda chceš? Dragonflies are such poets. The spirit mentioned a great high area for concentration harvesting. of magicka here. Worrying. A concerning piece of information, but a piece all the same. Come, let us continue. Yes, though neither the spirit nor I are able to determine the source. But abundant magicka in any place that it doesn't belong is a problem. Another. Tady máš runy. The creatures you catch at each vent will be my conduit to their nature spirits. Then I'll need your help to perform the ritual. Now, let's hurry. Time is short, and we don't want to try and dance with lava.
I said as if encouraged by an outside force. It could be nothing more than the ramblings of an old druid. I just know that this activity is strange, but much of nature is thanks to Ifra and his earth bones. I am. The two of us would not be having such a friendly conversation were I part of the Eldertide Circle. Lucky you. Can't say much about the Ježiš, Firesong ale si měl Circle, plastíka. however. And I don't care. Oh? I knew you looked like the helpful sort. You have my thanks for assisting them. It's comforting to know you're a friend to my people. There are many who view druids with suspicion, or were. Easily. I may be old, but I'm still a druid. I am an arbiter of Ifra's will, and therefore my magic helps me take care of and Pomáhá k tomu communicate with druhému nature. sopečnému průduchu, I jo? can make flowers grow beneath your feet if I wish, and I can summon spirits. Catching the creatures requires a swift hand, but I also need a bit of your own energy to do the ritual. Once you catch something, you'll need to release it toward me so I can draw on both your power and the creatures to communicate with the spirit. No, to asi zvenku. To bude něco venku, ne? I am. No, jsem rád, že to nebyla pračka. Proč? Protože by to znamenalo, že je něco sakra špatně. Když jako... to asi jo, no, když je vypnutá. No, Well, ooh, that's a fine specimen there. Grab him. Look, well, that was enlightening. I thank you for your help. You're quick on your feet. I remember when I could snatch an errant bug from the very sky. Oh, those were the days. Ah, my mind wanders. Let us focus on the task at hand. In a sense, natural spirits do not always communicate in ways that are clear, even to druids. We are but observers of Ifra's will. Still, based on what I've learned, I've developed a theory. The spirits noticed an abundance of magic, both at the vents and within the volcano itself. My people are the only ones who can claim power over volcanic forces. But that doesn't make any sense. Not forever. But now that I know the nature of the activity, I can conduct a ritual to calm the vents. That way they won't be a danger to anyone. At least not for a while. But to do so, I need your young legs again. How do you feel about torch bugs? The ritual requires an attuned torch bug. I always carry a few on my person. Here, take him. Gently. I'll need you to toss the bright-bummed lad into the largest volcanic vent. It's just to the north. Don't worry, no harm will come to the torch bug. pochodeně brouček, jo? Koukám, ty ses vydala k lordbooku. Je. Je tady, je tady. Virus od zálivu. Tak, vyšelina. No a nad Vejšrajnou je průduch. Jasně. Pak můžeme i vovčko. Ty děláš, kde jsi? Jo, počkej, tu ten průduch malinký. Já myslel, že jakoby ten větší.
I'll stabilize the vent while you use the torch bug to seal it. Pěkně. Kde jsou ty? Kde? Asi. Děkuji. Očku teď. Hej, hodně si vem tady. Já jsem před chvílí měla. Ty jsi s podkem šla, jo? Jo, ještě vidím. Jak se úplně dvábí. Kdyby se tam dostala, no potom si jenom obejít. Co už to vidím kudy. No a tady jsou zase runy a zase něco. Tady jsou taky runy. Beru? Jo, to je to hezký. Well, that was invigorating. Thank you for your help. I wouldn't have been able to handle all of those creatures on my own. You are a marvel across the battlefield. You saved the day, my sprightly friend. It was. The volcanic vents have been contained, at least for now. The danger is past. The underlying mystery persists, however. Who would use magic to awaken the volcano, and why? I must ponder this. Here, your reward. I appreciate your help. You have my gratitude. Without your help, I would never have discovered how to quell the volcanic vents. Perhaps in time I will puzzle out how exactly they became active again in the first place. But for now, I am content to merely thwart disaster. I intend to determine the cause of this new volcanic activity to the best of my ability. Thanks to you, I am no longer in danger of drowning in a molten wave of Ifra's wrath. Now, I can take my time with my investigation. Were it not for the excess of magic, I would think it nothing more than an example of Ifra's uncompromising and intractable will. But there is more to this. Dread brews in my stomach like a terrible storm. Or perhaps that's just gas. Who can say? This will keep you out of Emunara. I'd swallow her. Traveler, may I ask a favor? I have honorably guarded Lady Garrick's trials for more lifetimes than I can recall. And this necromancer thinks she can cow me? I'll have none of it! Apologies. Thank you for stopping. Would you kindly douse that censer and unbind me? I am the steward of Garrick's Rest. I am bound to this place until someone completes the Trials of Worth. 3 tests that measure the qualities a knight needs to bear Lady Garrick's sacred shield. Unless you're a schemer like Emanara. To take the sacred shield without daring the Trials of Worth. But only one who passes the trials learns the words that dismiss the wards guarding the shield. If you can win the shield before the necromancer steals it, I will reward you.
Perhaps you are the very soul I've waited for all these years. Someone worthy enough to earn Lady Garrick's most treasured possession. Please pick up the censer and extinguish it. I suspect that should end the necromancer's binding. No. Ježiš, promiň. Dobré, už byl stejně jako by na konci pravděpodobně. Now I'll gladly answer your questions. You should hold on to that censer. Jak může být F nudný? Tyjo, tady máš každý den jiný příběh, každý den nový svět. No, svět úplně ne každý den, ale já odpoledne k večeru budu hrát Euro Truck Simulator 2. Takže to budeš mít změnu, ale... Jo, tak tu tomu Points of Interest, tak to bych možná... Ty s kým ještě kecáš? Already you show more virtuous character than Emanara ever will. Your compassion will go remembered. Now, enter Garrick's Rest to begin the trials of worth. Pass with honor, but move quickly. I cannot allow Emanara to cheat her way to the shield. As I said, 3 trials await you. Perseverance, wits, and constitution. They each test a virtue that Lady Garrick sought in those she sailed with. I will meet you before each one to explain your goal and offer guidance. After that, it's up to you. Correct. Magical wards surround the shield. After honorably completing each trial, you'll learn a phrase that dispels this protection. Amunara wanted me to tell her this phrase, but I refused. I worry about her plans to get around the wards. They began as a way to weed out those who would serve her poorly. Many aspired to sail with the great Lady Jocelyn Garrick, but she'd only accept the best. If an applicant passed each challenge while maintaining their honor, she welcomed them aboard. Before her last voyage, Lady Garrick asked me to find a new bearer for her shield if she did not return. I swore an oath to find someone worthy. That oath holds me here to this day. Only when the shield is fairly won can I rest. Lady Garrick called it her sacred shield. She claimed that a saint of Arkay blessed it with his blood. While she held it, no injury could befall her. I have no reason to doubt this belief. Only when she left it behind did she die in battle. I have thought on that question for ages. At the time, my place was not to question her judgment. I keep reflecting on what she told me. If I don't return, may this preserve my memory. Perhaps she knew the voyage was doomed, no matter what. She declined to tell me. To be honest, I chose not to ask. I knew from the moment I saw Emanara that she wasn't honorable enough to deserve the shield. Strange, though. A shield blessed by the power of Arkay should repel a necromancer. Asi si nebyl ještě vyzvednout ten antik, co? Co je tady vpravo? Did you feel how the ground shook? Look at Ifalon in the distance. I've never seen Mount Firesong so active. I don't like the looks of that volcano. As if we didn't have enough trouble already. Could this be related to what Valencia and you discovered at the Druidic Circle? Could the Ascendant Magus really affect the volcano to such an extent? That's true. The ground rumbled when he summoned a storm at the castle. And the volcanic vents became active after he conjured the storm that wrecked the Alliance ships. There was no storm this time, though. Absolutely nothing, dear. But Mount Firesong hasn't erupted in centuries. The Druids maintain its slumber. Let's hope they can keep it calm until we stop the Magus from drawing more power.
In the meantime, let's look inside Mistmouth Caves, shall we? Anything that points us to the Order's upcoming meeting. If the Ascendant Magus sent out a summons, someone here should know about it. And keep watch for anything else of importance. You never know what clue will be the one to solve the mystery. Mount Firesong is the volcano that rises above the island of Ifilon. You can see it in the distance. It's always been restless, and its vents and hot springs stretch throughout the archipelago. I didn't think too much about the initial rumbles. The Stone Lord druids administer to the vents here on High Isle, but the Firesong Circle controls Ifilon. Outsiders aren't welcome there, and I've never seen one of their druids. They say the fire songs work to keep the volcano appeased. Head inside. I'm right behind you. Tady je nějaký housing. To je ten maják, jak jsme tam byli na prohlídce. Maják Fogbrick. Foxbrick. Akorát tam už nebudeme spolu, to každý hodí do jiné relace. Kolik stojí? Ať se podívám, nedá se koupit. To ví, to je obrovský. Docela jsem koukala na to, co se teď dá koupit. Jako za baráky. Podkroví mají. Je to něco novýho? No, strašně se mi líbí tohle. Velký úkryt. Já tam portnu, než ty se to tady prohlídneš. Teďko to vypadá jako, tady jsou věci, kam jsi si jako nedostal. Že on to měl jako jinak udělaný, že jo, jako tu sopku. Jak je skvělý. Jo, tenhle ten velký úkryt je taky docela pěkný. Tady s tím s tíčkama, kterýma padám. Ale zajímalo by mi, kde to jako je. Taková džungle, to by se líbilo Argorianům. Jo, ale to se mi strašně líbí. Já vím, že už jsme se tam jednou podle mě na to koukali na tohle. Pamatuju. Taky ne, jo, to se dá za 14 000 krounů. Mě by zajímalo, kde to je, protože já to tady nikde nevidím. Tady to bude dole. To je ostrov, takže to bude tady dole. To je mluvit klidně tuhle ten ostrůvek. Je možná odpovídalo. Já se skočím podívat. Jediná škoda těch velkých ostrůvků je, že tady se ti nespamujou ty suroviny na těžbu. Jo. Ale tady máš normálně udělaný to, molo. A se může potom přijet s nějakou obrovskou galeonou. Tady máš taky, hele. Jo. No.
To je škoda, že ta loď nemůže cestovat mezi baráčkama, že by se to nějak jakoby Se tím prochází, ale to skálo. No. To je taky lodička, kde můžeš opustit domov. To je dobrý. Jo, tady je voda pěkně teploučká. No, dobrý. Tak konec prohlídek housingu. Říkám, chodu do jeskyně. Volkesh? Be careful. They're drawn to volcanic activity. Ty jsi neslyšel Lady Arabel? Ale být opatrný. A ty se do ní takhle pustíš na tvrdo. Jež. Dead Ascendant Order Knights? They must have fallen to the lava creatures. A map of Castle Navarre. The Order attacked there already, but this map shows a river where there shouldn't be one. This cave is crawling with Ascendant Order Knights and Volkesh. We should be careful. Můžu? The Magus must have come here to continue his experiments. He plans to use this power in their next attack. We need to determine the target. Step carefully, dear. Tady ta jeskyně mi připomíná jeskyně, které byly v Somersetu. Jak to, že ty to máš tu mapu, já ne? To nevím, ale já si můžu zrušit budu. No. Jako, než se dojde k tady těm lávám, tak ty korály a tak, ty byly hrozně podobný. Počkej, tady něco máme dělat, ne?
Mám. A summons to a council of the Ascendant Order. This is what we've been looking for. Let's talk. So let's review what we found. First, there was a map of Castle Navir that showed a river that doesn't exist. At least it's not on the surface. If it depicts an underground river, it could also indicate a hidden passage beneath the castle. Let me see that again. Yes. The Ascendant Magus thinks he can draw on the volcano to lend power to his spells. The next target they attack, he'll have more control over his ritual. Below the Sleeping Knights? What could that mean? Statues or bodies? I suspect we're looking for catacombs again, like the ones we found beneath Urbane Chapel. But I saw no Sleeping Knights there. I assume that the poor departed Banneret Janine succumbed either to the heat and fumes in these caves, or to the Volkesh that congregate near the lava pools. But their misfortune is our good luck. We have what we need to move forward. Of course, it becomes quite clear when you put all the pieces together. The Duforts have interred their dead in the vaults beneath their castle for centuries. The Order must be meeting in the Navia dungeons. I'll collect Jakan and meet you there. No ty vole. Co? No já jsem spadl do lávy, že jo? Ne, jak jsi na tom ty, ale já vůbec hlad nemám třeba ještě. Taky ne, jsme docela pozdě snídali a no taky ne. Tak teď můžeme prostě si udělat to jídlo až jakoby později, že jo. To je krásný, já nic nevidím. Nech to. Já už jo. No, já jsem to jako chvíli neviděla. To je boží. Počkej, tam dole se něco děje. To jsou normálně duchové? Já myslím, že to jsou kamarádi. Když jsme osvobozovali, ne, ty duchy. Nic. Tak bych šla pro Antik. A na ten vedlejšák teďko teda asi. Dobře. Ty máš Ember na velbloudovi, jo? A se pro něj vrátíme? Jo, dal jsem jí velblouda. Tak chceš ho nebo ne? Jo.
Tyhle, teď si měl chvíli na stromě s tím koněm. Náhodou jí to sluší na tom velbloudovi, ne? Si myslím, že se k ní hodí. Jo, jo. To mi to zasyplo. Výborně, nechtěl jsem vychodit z pěšky. Pěkný hládeček. No, a tady je vstup. Ty kráso, viděl jsi to? Co myslíš? Ty pasky tam. Jo, viděla. To má být, ne? Hurry now. Find a way to the shield hall. Who are you? Another mercenary? Another mercenary? Running a bit late, aren't you? This one has all the help she needs. They will already cost more than she budgeted for. You do appear quite exceptional, though. Perhaps Emunara could swap out one of the others for you. Ugh, by all the stars. Why must that ghost make this difficult? Emunara didn't even know he'd be here. Who sticks around after they die to give people tests? This one sympathizes. But when Amunara leaves, the shield goes with her. Amunara supposes that's fair to tell you. There's a story about Lady Garrick's famous shield. RK himself anointed it with his blood, allegedly. An ambitious young necromancer could use such an artifact. Draw out its power to become stronger. Who knows what dangers lurk in this old ruin? And Amunara refuses to deal with this trial nonsense. The mercenaries will help me break through into the shield hall. Look, be reasonable. Move on and no one will know. Now this one has work to do. It's quite exciting. Legends say Lady Garrick's shield contains the power of RK. It preserved her life as long as she held it, yes? If Amunara can absorb that power, think of the possibilities. Normally it wouldn't. RK can't stand necromancers. We blurred the line between life and death. But Amunara may have found a way to invert the divine energies in the shield. She could give her summoned death the same protection Lady Garrick enjoyed. Amunara doesn't like to talk about herself. This one is just a simple Khajiit bone raiser trying to make her way in the world. Look, Amunara just met you. Perhaps next time we can swap stories. For now, this one has a shield to acquire. Pěkný trik se zmizením, viď?
your first test, the trial of perseverance. Best the foes awaiting you, and unlock the door to pass. The first exit is now unlocked. Proceed. Aha. No tak to asi nebylo nic, má smysl, těch nepřátel tu bude teda víc. Care if the Ghost Knight frightened you. Find the path to the shield hall. To je totiž před námi někdo jde a vybíjí to. To byl ten hráč určitě. The second exit is unlocked. Exit to complete the trial. You've shown great endurance, Challenger. Well done. To learn the phrase needed to win the shield, memorize the words on this tablet. Zapomeňte důležité slovo. No možná pak opravím, tohle to je fakt jako fatální přešlep. Takhle ofotím. Takže to bylo slovo. Aha, tak nic. Lady Garrick rose from a low-born child to become a highly respected captain in the All Flags Navy. She knew the value of pushing past any obstacle, even when you believe all is lost. You demonstrate this same tenacity. I am impressed. Next, you will encounter the trial of wits. Sailors must know how to think on their feet. No one writes a manual for everything you encounter on the high seas. Now, move quickly. Emanara continues her destruction of the fortress to bypass the wards. Continue south out of this room and through the caves. You will find the Trial of Wits just beyond. Or you can take the shortcut through the east wall, if heights don't scare you. Yoo-hoo! Yes, I have watched them tearing down walls across the fortress. She was not exaggerating about her plans to gain the shield. The only way to honorably defeat her is to pass the trials of worth. So hurry, our time slips away. A magnificent knight, an incredible sailor. She was unrelenting, intelligent, and kind. Serving under her in the Order of the Sacred Shield, even for a millennium, would be an unsatisfying amount of time. Tak, kudy jsi šla tudy? Ježiš, já se bojím vejček. A tak, hop. Ty vole, jsi mi mám skočil na hlavu. Já myslím, že už jsi venku. Já si tady takhle v klidu plavu. Jsem se vykoupala na nádherný čistý vodičce. Jestli ti to poštěstí, víš co, taková jeskyní, krásná voda. Pravda, pravda.
Řekni mi, jak to, že ty už máš s tou ten úkol a já taky získávám leport každou chvíli za runy a za to. No já třeba ale jako Ember vůbec nemám nikde jako jo, jakoby na ten úkol, jestli mi rozumíš. Vlastně, tak já mám zatím tu, že jo. No jasně no. Máme to jako zapalovat v nějakém pořadí nebo jak? Se určitě. Čeho jsme si měli všimnout, to která se ho neposlouchá. Ale něco tu mám. Mířili jsme na západ. No. To je na východ. Ale jako tam nebylo jako určený pořadí nějakým způsobem. To půjde podle něčeho. Jo, já vím, jak to půjde. My musíme ten příběh v těch 4 tabulkách dát dohromady. Jasně. Jak se dalo čekat, piráti, kteří si říkali bičíhu, nás poměrně rychle našli a nalodili jsme se na nepilo. Takže to bude... Tady, tohle je začátek podle mě ten západ. Jo. A máme jich víc? Takže... Počkej, západ už hoří, no. Západ, jih. A pak je to 50/50. Sever, východ. A každý za sebe koukám. A wise sailor learns from their mistakes. Try once again. Tak ne, tak mi to zůstalo. Tak se... Sever je na konci. Jo. Impressive. The next tablet waits beyond the northern door. Read the tablet to learn the next part of the passphrase. Zapomeň důležité slovo, pochopení. To taky asi. What sorcery comes now? Ah! Brigand? Máme dovednost pochopení. It's a matter of honor! I have not felt pain in so long. How cruel a villain who causes suffering in an innocent spirit. Before, I was defending Lady Garrick's honor. Now, mine is at stake. Since you passed the trial of wits, you may proceed. With one, I previously refrained from asking you to attack Emanara. It seemed that defeating her by the trials of worth was the more honorable path. But she's bound me, torn at my home, and now summoned me like a common specter. Yes, but not in some plain manner. We can use Emanara's own censer to bind her. As you carried it, the device will have reattuned for living energies. Next time we meet her, light the incense, then toss it at her. It will bind her as she trapped me. In her recklessness, Emanara buried the door to the third trial under rubble. But I know a hidden route. First, you'll need the key. I can mark on your map where to find it in the library. We'll reconvene there, after I've pulled myself together. She grasped my soul as though I were still a man of flesh, but lifted me like a child. As you saw, Emanara's patience has run out.
underestimated her. She'll raise the whole fortress for the shield. The quicker you pass the final trial, the better. During centuries of death, one finds many opportunities for study. You'll see how large the library of Garrick's Rest is. I grew curious about my nature and did some reading. Turns out that spiritual energy manipulation is fairly simple. I won't claim to be a full-fledged necromancer, but Eminara's device looks fairly standard issue to me. The incense is energy receptive. It passively attunes to dominant existential energy nearby. Once triggered, the trap seeks similar energy. As I said, many centuries, my friend. A víš co, jako ty neexpíš Amber, tak já neexpím Elizabeth, ale jako máme to tak nějak přibližně stejně dlouho a ty už máš to takové dávno a já tak nějak nechci. Mně to přijde taky jako zvláštní. A že víš co, já dostávám furt, když se berou runy. Dostávám raport. A potom občas taky zabiju nějaký ty vlky a to taky. Tak by mě docela zajímalo, za co všechno se ta XP Elizabeth. No já vím, že dostávám raport za dělání kovářských jako věcí. A jakože dělám ty kraftící úkoly už skoro vždycky, že jo? No a mě až teď došlo, že bych si ji mohla zapínat, že jo, to kraftění. Ale... No ale stejně, to by tam musela dostávat jako strašné množství, že jo, jakoby toho. Jo. Found it? Excellent. The secret passage is on the top level of the gardens. I'll meet you there. Strašné množství, protože jsem fakt, jaký je to rozdíl. Když ty už máš ten úkol dál. Každopádně měl bys to asi splnit, ne? No myslím, že počkám na tebe, nebo jestli nechceš, tak já klidně splním teda. Jako můžeš, ale... Ale vlastně potom, když nebo se můžeme... Spenu, tak splníš ten úkol a pak budeš moc hned ten další, vej? No a nebo se můžeme pak podívat na internet, až doděláme Vysoký ostrov, čím se ještě XP, jako je třeba Bastian expil úkolama z Mage Guildy. Jo, můžeme. Že by se prostě takhle dělali potom, protože už bych pak asi nerozjížděl další svět s Nordama a ušel bych si ještěrky pohodlně. Jako svět bych nerozjížděla určitě s nima, že jo, občas budeme hrát, hlavně jako až bude event, že jo, tak si hodně budeme hrát. Ale svět bych určitě nerozjížděla. Found your way. Good. Normally, I would not have allowed a challenger to use secret passageways, but Eminara's minions changed the nature of this trial. It is no longer as Lady Garrick designed. So, perhaps I can allow some improvisation. Are you prepared? You come to the trial of Constitution. How much pain can you endure, challenger? We shall soon find out. Find a way to unlock the exit without dying. None have passed this final room since before Lady... Good luck, challenger. I'm really hoping you'll pull through. Similar to the trial of Perseverance, the door to the exit is locked, but a device exists to open it. Reaching both the device and the door is where the difficulty lies. No a ty už jsi někde tady, nebo co? No, už jsem umřela.
dávej si pozor. Need to solve some stupid puzzle to find the shield, Challenger. Curses! The door is now unlocked. The question is, can you make it there? Zkoušeli jsme zkoušku. Well done! You actually made it through. The last tablet awaits you. We'll talk after. Finally, at long last, someone has accomplished Lady Garrick's third test. She was not a brutal woman, but she did not suffer the weak. It was this attitude that let her ascend so quickly. Now, I have met her equal. Correct. Since you passed all the trials, you learned the passphrase that will let you walk where none have walked for centuries. Just keep following these corridors until you reach the Shield Hall. I'll await you there. I am certain we'll encounter Emanara at the Shield Hall. Be prepared to use the sensor. It should have attuned itself to your unique energy by now. We'll likely only have one chance. Let's make it count. Attack! Emunara commands you. Emunara will not be denied. She's distracted. Now's your chance. Use the sensor! What? How? How does it feel, Necromancer? You and your dishonorable ways came close, but not close enough. Challenger, it's time for you to prove your worth. Are you ready? Release Emunara! This one must have that shield! Although the Necromancer has proven herself unworthy, I cannot yet allow you to pass. One more test of worth awaits you. A surprise, to ensure you remember your lessons here. Are you ready for the test of virtue? You need to recall the virtues you learned from the tablets after each trial of worth to answer each question, starting with this one. Faced with overwhelming odds, what must the bearer of the shield demonstrate? Incorrect. Try again. Incorrect. Correct. Next question. What keeps the bearer of the shield stable and informs their choices? Correct. Final question. Through what quality will the bearer of the shield reach the pinnacle of their potential and ability? Incorrect. With that final and Scott, si correct zapamatoval ty answer, slova. I will dispel the wards and grant you Já to access zkoušel, to co the se stane, když sacred budu odpovídat shield. špatně. Takže nic prostě. Congratulations, champion. Prošel by tím každý. Jo, jakože prostě by si to jenom vykliknul. Jo. What is yours, champion? The shield has a new bearer. My oath is fulfilled. I'm finally free. Thank you, champion.
You did as you said you would, and claimed the shield before that necromancer stole it from its resting place. My duty is fulfilled, and I can finally rest. Indeed, champion. I confess that I was beginning to fear I'd be trapped amid these crumbling ruins forever. This day, I finally follow Lady Garrick on the greatest voyage of all. Thank you again. May you bear the sacred shield with honor. Good To je fortune, nábytek, jo? wherever your adventures take you. I'm sure that censor won't hold her forever. Once she's free, she'll likely be quite angry. I suggest you leave this place before that happens, champion. Běží kotva. You won't take them. Skvělá. Not on my watch. Padnul jsem, no. Bratráně, kudy se tam běží k té kotvě? Jo, spadneš tak, že umřeš. Si kudy chceš. Prostřednictví. Ještě, jo, už je boss. Well done. Now's our chance. I have sealed the fissure for good. Great work, but questions still remain. I shall return to my order and report all that has happened Jo, until plno. we meet again. Fakt? Hele, tenhle antik jsme brali, že jo? Tady jsme vlastně byli, takže nám zbývá už tenhle ten antik jenom, že? Tady je jedna pochodeň a jeden point of interest. Já jsem otevřela mapu. Mně to ukázalo, že běžela i tahle. Myslíš, že běží jako dvě najednou vždycky? To mi úplně nezdá, že by běželi dvě najednou. Že bych pochybil v mapce. To bych spíš typoval tu chybu v mapě. Co jsi říkal? Že bych to spíš typoval tu chybu. Co nám chybí, nebo co? No už jenom tenhle antik neby měl chybět teoreticky. Což mi asi úplně nesedí, ale asi nevím. A nevím, jestli nepůjdu pak na tu, na Mirime, abych si jakoby to vyzvedla a abych už měla tu stanici. No počkej, nám už chybí jenom hlavní úkol a ten je teď tady dole. V tuhletom hradě, že jo? No jak je jenom hlavní úkol? Tady, No jakože máme zadaný jako už jenom hlavní úkol. Ale samozřejmě ty denní. tady je, ale tady jsou úkoly. Jo, jako chybí nám toho na mapě víc. No už jenom tady jsou jenom úkoly už k pochodni.
Jo, tak já bych šel možná do města. Pojď Sofie Interest, tady ten možná bude bez úkolu. No máme ještě 3 hlavní úkoly, třeba nás tam potom ještě zavede ten hlavní úkol. Já bych šel teď možná do města, odevzdat si denní úkoly, který jsme si ještě neodevzdali. Jo. Já tam naportím. Jo, aha, teď se spustila ta kotva tady dole. No a to nepotřebujeme. Uděláme město a pak můžeme pokračovat. Jakmile vyzvedneme ten poslední antik, tak můžeme potom jít na kouzelníky a vyzvednout si je. Jo, a já potřebuji, aby jsme naportili do toho Cold Harboru. I heard important visitors were rescued from Amenhos. They're here for Lord Bakaro's conference. Any idea what that conference is Musím all si to about? už na The expert nobles s are těma being real nordama. secretive as to the actual purpose of this Bych meeting. mohla dělat to. I don't see smoke. Great. The sky. Good luck out. It must. It's not really well worth our time. Tak schválně, jo. Nás to vede sem do té pochodně, kterou nemáme ještě. Super, takže pochodeň teda nebudu brát. Bose, Jo, já kterýho mám máme. takový inventář. Bose máme, toho si asi smažu teda. Jo, tak já ho zkusím vzít, bose. I když my už máme asi všechny, ne? Jo, bose máme všechny, to je pravda. Proto obrat nemusíme. Jo, myslíš si, že tady na Vysokém ostrově je taky ten festivalová ta zástava, jako ten stan s impresáriem, nebo tady nebude? Já nevím. Se podívej, ne? To by musel být ten kalendář, ne? Někde. No, právě, že tady není, no, nikde. Ale je to divný, jako v těch hlavních městech, těch DLCčkách vždycky byly, no. Tak možná se to objeví potom, až se spustí ten event. I need to invest in a lighter jug. Člověk na hodinu odejde, pak zase přijde a furt ta stejná nuda. Tak to je smutný, že se neumí zabavit jinak, než koukat na nás, jak hrajem. Naši oblíbenou hru, protože my se jako docela bavíme. Tady těma příběhama. Ale tady máme ještě Points of Interest jeden. Přímo ve městě. To? Jste si všiml, že tady ještě maják. Jo. Potom vím. No ale tak můžeme, tady mají obchodníka, koukám, takže bych si taky něco prodal. A já to udělám asi v hospodě, protože si rovnou opravím equip. Jsem ti chtěla říct, tak jestli si hodláš opravovat, tak rychle, protože se chci zavolat tu. Stepping in from the weather. To potom možná asi zase rozeberu. Pro velký úspěch. Si nebudu prodávat. Počkej, ty jsi byla nějakou novou pochodeň, pochodeň už jsme měli. Tudle? No.
Teď se odevzdával jen 2 úkoly. Aha, jo. No dobře, tak v tom případě jsem pochodej nebral. A já mám bossa, tak si ho asi možná můžu zkusit nechat. No tak mi můžeš nastílet. Můžeme ho pak společně udělat. No, já jsem myslela, až prostě potom stejně budeme potřebovat nějaký bossa, až budeme dělat event. Jo. To je pravda. To můžeme vlastně dělat bosse ve všech možných světech, když bude čas samozřejmě. Je prostě každý den, ale jeden, že? No, jako můžeš jít dělat víc, že jo, protože ti pak budou padat bedínky za každýho bose. Ale jenom za prvního budou padat asi ty zlaty, mám takový pocit. Budou padat ty lepší jenom. Za prvního. Takže jo, můžeš jich dělat víc, ale... Podívej se, co nám posílá za obrázky. Taková obří továrna. Pěkný. Kdyby se nastartoval Skyrim, no klidně. Ale musí pěkně od začátku. Ale tady mám nějaký úkol, ale to bude na tého bossa zřejmě. Jdeš? Jo, jdeme po tom hlavním teda. No tak vidíš, paráda. There, over here. Very subtle, Lady A. Jakan and I have been watching the entrance. There are definitely people going into the dungeons and not coming out. They must be throwing quite a party down there. No sign of the Ascendant Magus, though. He may already be inside. By using the summons we found in Mistmouth Cave, naturally. Take Jakan with you and present the note if anyone tries to stop you. Once inside, confront the Ascendant Magus and disrupt whatever plan the Order has in motion. Simple as that, dear. Oh, take them down with as much violence as possible. That goes without saying. But try not to take on the entire Order by yourselves. Good help is hard to find. If you can expose the Lord or Magus's identities, that might be enough to defeat them. Who does under the armor and hoods? I threw together some Ascendant Order outfits for the two of you. All you need to do is act like you belong there. Here, try them on. Ty už máš ten převlek? Jo takhle, já myslím, že to bude i ten v inventáři. They fit perfectly. Now get in there and find out what the Ascendant Magus is up to. You can find something a little more flattering. The idea is Veselá na hřbitově. you both look positively menacing. Dřevo? Hedvábí předku, bere dřevo. Musíš říkat 2krát, klidně vezmu. Lady Arabelle was right. This looks like the place. Probably behind that door. New recruits must wait outside.
The Magus will address you later. That's not fair! We want to attend the main meeting! Stop right there. Only full members of the Order are allowed to attend the meeting. New recruits must wait out here until the Magus decides to address you. Let me see that. That's the Ascendant Magus's seal, all right. Very well. You can go in, but enter quietly. You're quite late and the meeting has already started. Hey, we were here first! This isn't the market, recruit. Back in line. Our ships are ready, my lord. We can attack all Flag's Islet on your command. And you can control the druid magic. It will take great power to breach the keep's defenses. We cannot afford another mishap. I can, my lord. The Alliance leaders will have nowhere to hide after I tear down their walls. Go then. Begin the attack. They know we took the Royals to All Flags? And the Magus has ships ready to attack? We can't let them get away. Try the door to the right. Careful. I don't think that letter you found will work down here. We're gonna have to fight. Magical traps. Watch your step. Oh. I hear water ahead. Didn't Lady Arabelle mention an underground river? Look at that. An underground river. But I don't see the Magus. Let's look around. Lady Arabelle's hounds. Did you think you could sniff around undetected? You bastard. What have you done with Lady Arabelle? You are annoyingly persistent. Well, my foolish adversaries, the Ascendant Order can be persistent too. Did you really think you defeated us when you retrieved your precious royals from Amanos? All you did was gather them in one place for me. Would-be emperors have brought nothing but conflict and turmoil to Tamriel. Lord Bacaro is a fool to think peace can be won with gentle words.
It's time to throw down those who aspire to the Ruby Throne and mete out justice with the sword. We will assume power and put an end to this wretched war. Strength can win the peace Lord Bacaro hopes for. Hard choices must be made. But one day, the peoples of Tamriel will thank us. A pity you are too blind to see this simple truth. You really don't know. I suppose even the legendary skills of Lady Arabelle DeVoe were no match for the Ascendant Lord and his brilliant strategy. But come now, you've worked beside the investigator. Surely you've learned something. Make a guess. Ty vole, ale vůbec nevím, co je to za lidi. Říká, jak je to něco ty jména. Jako asi jsme o nich už slyšeli, ale vůbec si teď nevím prostě. Hustý. To si dala? Skladně, kdo si myslíš, že to je? Já nevím, co je Vicomte. Vicomte. To je taky nějaký ten šlechtic, že jo? Tak já to dám. Ať tam je každý trochu jiný. Not even close. I am Count de Mar Dufort, and you are too late to stop me. If only Lady Arabelle were here to see this. Ah, but she is. My knights found her outside. She now faces justice in the dungeons below. If you hurry, maybe you can save her. Jsem to uhádla, no, že to je Robin. I wish we could chat longer. Tak mi řekl, že dobrá práce mu nás je důstojný Do give nepřítel. Lady Arabelle my regards. He's gone, damn it. Come on. We gotta Nic find takového Arabelle. neřekl. Ty kráso. Dávej bacha. Au. Beverly, dávej bacha. Only 8 of you? I expected more of a fight. That's Lady Arabelle. We're close. No to je drsná. There you are, dears. Why, Jakan, you look positively panicked. What's wrong? The Magus said that you were... that they would... Never mind. Friend, tell Lady Arabelle what we found out. I met the Ascendant Magus here. He was smug and annoying, and definitely a noble, but his helm disguised his voice. I thought I was fine when he only left 4 knights to guard me, but then 2 more arrived. If you hadn't drawn them away... Damar Dufort? There was something familiar about that voice, but I couldn't place it. When he captured me, I no doubt became the perfect distraction to use against you. Sorry about that, dear. Still, thank you for coming to my rescue. Where I just sent the delegates? Damn it! Very well. We're close to the Navir docks. If Count Damard is launching a naval attack, he'll want the Silver Swan, assuming she's seaworthy. If we hurry, we might catch him before he sets sail.
I'm very observant, dear. Duchess Alea's new flagship is the largest vessel ever constructed by the Dufort shipyards. The Duchess planned to inspect her today, which gives us another reason to hurry. Who knows what Count de Mard will do to his sister? Let's meet at the Navir docks, dears. They're just south of the castle. Jdeme ven, to není tak daleko. Ale pospěš si. Už spěchám, už držím ten shift. Není tak daleko, když musíme projít celým tím hradem, ne? Ale to je kousek. Zmodlony? Mhm. Dám ti trošku? Tady máš runy. Já nevím, to je skáknem dolů a jsme tam, ne? Počkej, tady je vod, toho musíme zabít. Toto máme rapor, okay. Tam je bylinka. Jo, zabij si vlka. Mám si asi všechno, protože jsem teď nějaký jinde než ty. Já tady mám taky nějaký ty. Jo, asi vážně jsem měla. Stuart, have you seen Count de Mard or Duchess Alea? Count de Mard? Why, no. Duchess Alea, however, is touring the Silver Swan. She does not wish to be disturbed. Good day. We have no time to be I delayed think by I silly made things perfectly clear, Mainlander. I haven't seen Count de Mard all day, and Duchess Alea does not care to entertain visitors. Leave, or I will summon Dufort Knights to drag you away. Ridiculous! You slander House Dufort at your own peril. I assure you, no one but House Dufort retainers are permitted in this area. Their loyalty is unquestioned. I see no rogue knights here or hostile ships off our shore. Enough of this nonsense. The only threat here is you. The Duchess plans to sail with the tide. If I catch any of you sneaking around these docks, I will have you flogged. Away with you! The steward is definitely hiding something. Look for a launch at the end of the pier to take us to the Swan.
There's the Silver Swan, moored out in the bay. Hurry! If they set sail, we'll never catch her. A launch. Just what we need. It looks like the portholes are open. Up the ladder, dear. I'm right behind you. Ona má tady takovýhle kotviště. To je divný, ne? If the Ascendant Magus hopes... For the Ascendant Order. Stálo. No podle mě je to stejná loď jako ta, co se dá koupit za krauny. Nebo dala koupit, už nedá. Kde jsou jinak ty dveře? My own steward turned against me. He had the audacity to lock me in my own cabin. Speak with the Duchess, dear. I'll have a look around. Oh, thank you. You arrived just in time. My steward locked me in my own cabin. The nerve! I thought he was surely going to take me away, never to be found. I came to inspect my new flagship. When I arrived, Steward Hersian led me to my cabin and locked the door. He said we were to set sail, that I would be kept safe until the Ascendant Order finished their work. I have no idea what he was talking about. My brother is the Ascendant Magus? I assure you I had no idea. I have nothing to do with those rogue knights. They are dangerous rebels and outlaws. Why, they even convinced my own steward to kidnap me. Well, no. I saw Demard earlier, but when he learned the Swan wasn't ready to sail, he said he made other arrangements. He spoke with Steward Hersian, gave him a letter, and departed. Wait. Search the cabin, dear. Find that letter. You found Demard's letter? What does it say? I see you found the letter. Don't keep me in suspense, dear. Tell me what it says. Let me see. A contingency plan, eh? The Ascendant Order expected the Alliance leaders to drown in the shipwreck, but it seems they were prepared to launch a direct attack on Old Flag's Islet if all else failed. And we must warn Lord Bacaro of the danger. If we can't trust House Dufort's knights, we'll need whatever troops House Valoris and the Society of the Steadfast can scrape up. Lord Bacaro is supposed to meet me at Mandrake Manor. I'll see you there. I am simply mortified. My brother and my steward, traitors. I must return to my castle and barricade the gates. No ale velikostně podle mě bude taková, jako se dá koupit, podívej se, jak je to obří. No jako asi jo. Musíme zpátky do toho. Do města? Por kým?
Tak jsem město. Město. I heard important visitors were rescued from Amenhos. They're here for Lord Bakaro's conference. Any idea what that conference is all about? The nobles are being real secretive as to the actual purpose of this meeting. Count Damard, or should I call him the Magus, he thinks I'm dead beneath Castle Navir, that Duchess Alea is locked aboard the Silver Swan, and that his victory is assured. But thanks to you, he's wrong about everything. We're not finished yet, dear. Let's just say I have faith. Look what we accomplished. We know who wears the helm of the Ascended Magus, and we learn the Order is moving against all flags. We have a chance to stop Count Damard yet. Take this, dear. You more than earned it. We determined that Count Damard is the Ascendant Magus, and we discovered his plan to attack All Flags Islet. As you can see, I need your help, my friend. The Alliance leaders are in grave danger. I believe we can hold All Flags Castle with a few warriors. But if we need to fight our way past the Ascendant Order forces, we'll never reach the Alliance leaders in time. We require a ship the Ascendant Magus won't suspect. Remember Damard's letter to the steward? The Ascendant Order ship, Nereid Song. It's waiting for the steward in a hidden cove. We just need to commandeer it and sail to All Flags like the rest of the ships in their fleet. Can I count on your help? First, we must find the cove where the Nereid Song is hidden. I have no idea what cove Damard's letter referred to, but Captain Colleen might. She and the other captains are down by the harbor. We'll need them all to crew the ship, I suspect. Count Damard expects Steward Hercian to bring Nereid Song to All Flags Islet. That makes her the perfect vessel to slip past whatever Ascendant Order forces are in the lock. Any other ship that encounters their fleet is likely to be attacked. We knew the Order had resources. Count Damard's rich and his family owns a shipyard. I imagine he quietly ordered some extra construction or even commandeered vessels from his own shipyards. I suspect he's been planning this for quite some time. Today the small island is mostly abandoned, but long ago the All Flags Navy set sail against the Slode from that location. The ruins of an ancient memorial and a great castle are still in place there. It seemed the perfect site for our peace talks. Properly garrisoned, All Flags Castle could hold off any fleet, but we don't have the forces at present to defend the ramparts. Magical wards protect Memorial Hall, however. I hope we'll find our delegates safely behind those wards when we arrive. After we rescued Emmerich, Irene, and Ernskar from Amenhos, Jakan took them to the conference site on All Flags Islet. It seemed like the safest place. After all, Valencia and the Mages Guild personally set its wards, and the location was a secret. I wish I knew. Duchess Alea was aware of the site, of course, but not of our plan to move the leaders there so soon. Now that we know the Ascendant Magus is actually Count Damard, it's possible he overheard or saw something in his sister's... Jo, tak... The Ascendant Order have eyes everywhere. Jsem myslel, že mám trošku náskok, takže ty jsi za mnou, ale koukám, že už to máš zase hotový, takže... proč se mi to furt přepíná na ten stejný úkol? Takže... Let's go.
že ty slepě za mnou. Enough with the games. We should be out there doing something. Ever hear the old proverb? Opportunity arrives while Khajiit takes nap. That doesn't even make any sense. It does when Zaji's feet are tired. Good to see you, friend, but something is wrong. While you and Lady Arabelle were off, we scoured Gonfalon Bay for signs of the Ascendant Order, and we found nothing. Not even one of their damn pamphlets. They're up to something. I know it. I knew it. That explains why we haven't been able to find any of their knights around Gonfalon Bay. The Ascendant Magus must have gathered all of his forces to participate in the attack. What do you need us to do? The best place to hide a vessel on that part of the island is Jury's Cove, north of the Navir docks. Let me guess. Nereid's Song is an Ascendant Order ship. You want to use it to slip past their fleet and rescue the Alliance leaders. Here, I'll mark the cove's location on your map. As for a crew, well, you're looking at your captain. As for the rest, I'll see who I can drum up. One captain is good, but two is even better, yes? Make that 3. I can't ask you to join me in this. You are not To asking. Zaji je hrozný. Zaji is telling. Looks like I've found a crew. Head to Jury's Cove, friend. We'll collect Lady Arabelle and meet you there. Cože? Říkám, ten Zaji je hrozný. Zaji? Tady ten ne. Jo, tu ten, já jsem furt říkal, kde je, jo. Už si strašně moc. Takže my tady máme 3 kapitány na jednu loď, jo. Ještě jaký hrozný. Jo, malinký, no. A tady kaska. No, je to tady. Tak já bych to možná vzal přes přes tuhle vyšrajnu. Já Zaji hoped we were done with this business. I was looking forward to a few days of rest on this lovely island. But now it seems Queen Irene is in danger again. This time. Yes. Bych asi pomalu šla dělat to jídlo. Ty karpanátky se stejně budou péct jako nějakou dobu. No, vyzvedneme ten antik a ten už by měl být poslední, ne? Teoreticky. Když se na to podívám. Jo. Aha, tak nic. Jo, aha. No a odpoledne si můžeme vyřešit tyhle ty antiky a budeme mít... Můžeme vzít rovnou úkol do pochodně. Tak jo. I can't believe what I saw with my own eyes. Ve dřevo? It can't be. Si vem. Můžeme zkusit zítra, jestli náhodou naběhne jiný úkol do pochodně. I must be going insane. A skull. But I was just looking for rings, honest. No one was going to miss them, and the dead can't use them. But then there was this voice, and the skull. It talked. Well, it politely asked me not to disturb the graves. It sounded like a noble, that skull. It promised me treasures and riches if I helped it. I ran instead. You want to treat with it, be my guest. I left it where I found it, outside that ruin. The Death's Valor Keep. Or maybe it was the Death Valor's Keep. It doesn't matter. I won't go near it or another grave again. Najít mluvící lepku.
To si necháme na příště. Aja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 j. Ježiši, co děláš? No co? Moc velká výška. Topa, modlí se k Akatošovi. Tak. Tak můžeme asi po pobřeží, ne? Si vem to. Pošle, jsem měla tam. Obří škeble. No, jdeme dobře, už jsou tu. Teď? Já jsem tě neslyšel, když bojujeme, tak neslyším. Tak, teď jsme dobojovali, můžeš mi to říct znova. Říkám, jdeme dobře, už jsou tu. Ale další škeble. Jdeme dobře, už jsou tu. Hele, to bude ta loď. Oh, hello, dear. Captain Colleen was about to tell us her plan. Why don't you ask her how she wants to proceed? Nás vzdalujeme, ne? The ship looks seaworthy. We just need to get past those Ascendant Order knights. Já myslím, že máme být tady, kam běžíš? I usually just wing it. Ruský šel. Aha. Looks like the Ascendant Order's almost done loading the ship. If we want to seize the Nereid Song, it's now or never. Cut the mooring lines. Start with the dock on the left and deal with any knights that get in your way. While they're busy with you, the rest of us will go around to the right and board Nereid's Song. We'll take care of the crew. Once you've cut all 3 mooring lines, climb aboard. We'll do the rest. And don't pull your punches with those Ascendant-ordered bastards. I lost a lot of good sailors when the Spearhead went down in their storm. Get ready, all of you. Once things begin, we'll need to move fast. Ty bláho, tamhle ho vidím. To je teda cesta za Skishardem. A to možná v každém světě je jeden, nebo v tom DLCčkem, který je prostě takhle blbě přístupný. To jsi ještě neviděl jeden, který je v pochodni na Telvany. To jsem neviděl. Stojíš takhle dole, koukáš nahoru a vidíš ho tam na cípu lodi.
Tak. When will these people learn? Check again. Our path is the right There's a hero around. Causing trouble. Pojď rychle, k nám neuplavu. Takováhle velikost lodi by mi stačila. The attack's already done. We'll have to fight our way into the castle. Lead the way, dear. Inside, dear. Jakan, too. Our captains can hold the dock. To the door! The Ascendant Order is breaking in! It's just us, Valencia. Stand down. Oh, Lady Arabelle, the Order is attacking the castle. Yes, dear, we saw. But where are the Alliance leaders? Friend, let's talk. I gathered what help I could and mounted a defense, but the Ascendant Order's attack came so quickly, we had no time to prepare. The ground shook, and a terrible storm struck with no warning. It was the same magic I sensed at the Druid Circle. Then, warships full of Ascendant Order knights appeared and began to land their forces. They'd used the storm to conceal their approach. I urged them to withdraw to Memorial Hall, but they did not want to abandon the fight. High King Emeric and Prince Ernskar went to defend the walls, while Queen We need to protect the Alliance leaders. Where are they? Scattered, I'm afraid. Musím tě udělat Queen zase. Irene was with us, but there was a great rumble and screams from below. She ran to help. Go, my dear. Make sure Queen Irene gets to Memorial Hall. Jakan, help me sort things out here. We must hold the castle until help arrives. To jsem ti udělala. Jo. A já jsem mluvila z Lady Arabelle, s kým jsem mluvil ty. S tou ženskou vedle, s tom sechovní mistryní. No, že útok přišel moc rychle, že nestačili připravit obranu, ale že dělali, co můžou, no, a pak najednou už se to přerušilo. Aha. No, tak ta nám dala nějaký medailon, bez kterého bychom nemohli vstoupit do té místnosti, kde tam jsou, a že oni se tím budou bránit hrát. Budou dělat, co budou moct. To vypadá jako nějaký muzeum tady to. My jdeme do nějaké té síně. Kdeže to jsme? Pojď, tady už bojuje královna Eileen. Jsem to. Brace yourself. This shield can absorb the lightning so long as you hold it. The Ascendant Order will tear this place down to get to us. We're sitting ducks in here. No to jsou hustý šíty, veď? Ten chci taky. Ascendant Order ships in the loch, rogue knights and their druid allies inside the castle. They may have the numbers, but I say let them come. Together we will make them pay dearly for their victory. As glorious as a fight to the death would be, I suppose I should try to survive. My subjects need me. But the others went in search of their own battles. Prince Ernskar headed up to the battlements. Track him down while I clear a path to the hall. Find Ernskar, then look for Emeric. He said something about dealing with the storm.
We will gather at Memorial Hall, but understand this. I have no intention of hiding behind wards while others die to protect me. This queen fights her own battles. Protože už mám štít. Ano. Those stairs lead up to the battlements and urns. No, vidím, že... I'll clear a path to the Jo, hall. nebo že? Je divný. Izabel ho má. Tak a možná, že jsem se o někým přerušil, ale... Ty kráso. Já už to taky nemám. Ty připadám jako v Cyrodilu, tady. These Ascendant Order rats just keep climbing up. Help me dispatch them. Vole, jak sem lezou, hajzlové. That next ship reaches the dock will be overrun. We have to do something. Je dobrý, že už se oblíknul. I don't know how you got here, but I'm glad to see you. That ship approaching the pier is full of Ascendant Order reinforcements. We need to do something. Cože má, sekeru? Budu to samou, veď? A teď už to vypadá aspoň dobře, že mu drží na tom brnění, ale předtím ty vole na tom. No ona je magnetická, no, a ona se vždycky připne elektromagnetama k tomu brnění, aby tam držela. Se podívej, že tam nemá nic, čím by to. No, ale když se předtím připla k tomu vošuntělýmu triku, co mě. No jasně, no, ale to bylo divný. Not while we're all that stands between victory and death. If I abandon the battlements now, we'll be caught like wolves in a trap. I need you to deal with the vermin scaling the walls, while I prepare the ballista to attack that approaching ship. Good. Then I can use this ballista to destroy that ship. Just get down to the dock and keep these rats at bay long enough for me to smash those reinforcements out of the water. Then we can fall back to the hall. He went down to the courtyard to deal with the Elder Tide druids. Can you believe they allied with the Ascendant Order? Yeah. Ty vole, že vždycky, když to předtím čekám a neukončí se to. Teď, když to, tak... Druidové živý bouři, co nevím, jestli si čet. Tam šel Emery a my mu musíme dát chvíli, aby se řídil balistu. No jasně, to vím, no. A pak začal mluvit o těch druidech a pak nás něco přerušilo tak hrubě. Což je zase jako dobrý, že takhle v té bitvě to je i takový, že to dává smysl, že prostě nemáš čas pokecat, jakoby dopovědět to, že si dnešnou to nejdůležitější. Já to nějak nemůžu usnout, nebo co? Jo. These evil druids are feeding the storm. Disrupt their ritual, friend. That's better. Now it's a fair fight. Victory is ours, friend, but we shouldn't linger too long. We need a solid plan.
Well fought, friend. If you're here, Lady Arabelle must be nearby. Now what does she have up her sleeve? If I've learned anything in my long association with Lady Arabelle, it's that she always has a plan in the works. Ah yes, the protected hall. I thought Lady Arabelle's arrangements were overly cautious. Events, however, reveal the wisdom of her actions. As much as I dislike hiding, we must deny our enemies an easy victory. Do you have an invitation medallion? Then we should make use of the defenses she prepared. I'm sure she plans to launch a counterattack just like she did during Rance's siege of Wayrest. Why, never mind. A tale for another time. The door to the hall is on the south wall. No, teď bych to neukončila. Into the hall. Ale... Jak to, že máš zase napadlo Izabel? Nevím. Ty vole, mě by fakt zajímalo, ona se dostává na kontupe za všechno. Ty vole. To se schválně musíme podívat, za co to dostávají na plat. Vem si, že u těch to víme a u těch jsme se vůbec nekoukali. The Ascendant Order can't breach. You think yourselves safe? I will bring this castle down on top of you. The wards are breached. To arms. Se odskočí. Asi není dobrý nápad lutit, když jdeme tenhle boj, veď? Hiding in your hole. This shall be your tomb. We can't stay here. He's trying to topple the castle. I've just about had it with this Ascendant Magus. To the courtyard. Friend, join me. And we'll take the battlements. Jak mám zabít? Leaders of the Veiled Alliance, prepare to fall to the Ascendant Order! Jdem ho zabít. You only prolong your suffering. Formidable, but let's see how you handle this. Hold on, friend. I've got something for that beast. All right, target, and I'll make it count. Time to end this. I call upon the strength of the mountain. He's conjuring something big. My magic. Good. Now, release the energy back at them. Sice je to jakoby hrozně jednoduchý, že jo, ale aspoň to vypadá jako pořádný boj. Jo, přesně taky si říkám, jako je to celkem dobrá brnkačka, ale jako je to krásně zpracovaný, už jenom jak vyvolal tu příšeru a Prince tam ho poskyl tu balistu, že jo, a tak. He's drawing in too much power, but you and Emmerich together can do it. Help Emmerich with those creatures. Now's the moment. Opět. Now, get close to the Magus and brace yourself. This had better work, Irene.
Jak tvoje Izabel tam podhodí. A prostě ta se nevzdává, to prostě. To jde furt, no. A my to na něco čekáme, nebo? No. Ale máme se přiblížit k Magovi, tak si to. Aha. But the Ascendant Lord will still triumph. Magus falls and his minions scatter. Cowards! We cut down the Magus, but the Lord is still out there somewhere. The Magus has fallen. We will deliver the same fate to his lord. Our friend here made this victory possible. Indeed. And they got us to work together. Amazing. Now let's go find Lady Arabelle. Nebo se při hledání Lady Arabelle počul. Já to tady zatím prozkoumám. Tady se někam nedostanu, jasně. We will face this enemy together. Jasně. I'm proud to fight at your side, friend. The Ascendant Order made a mistake when they picked a fight with the two of us. Well struck, my friend. The Magus has fallen. What say we head outside and meet up with Lady Arabelle? I imagine she's rather worried about me. Průjezd všech vlajek. Je to tam muzeum, jak jsem si myslel. There you are, dear. And with the Alliance leaders too. I assume you had something to do with the Ascendant Order's retreat? Je to ten ostrůvek, jak jsme tam byli, ten Points of Interest s tím, jak tam bylo to muzeum udělané, jestli si pamatuješ. Tak to je ono. Tady to. I admit I feared all was lost, as more of those rogue knights pressed onto shore. Then the castle's siege weapons unloaded on their ships, and the dark storm suddenly abated. Tell me, what actually happened in Memorial Hall? I knew you were special the moment I saw you, my dear. The Ascendant Magus hoped to topple thrones, yet instead his threat brought the Alliance leaders together. And you showed them peace is worth fighting for. Take this with my deepest thanks. Nothing about this peace conference has gone as planned, but the Ascendant Order might have given us something we didn't have before. A reason for the Alliance leaders to cooperate. Can I ask one more favor of you, dear? Lord Bacaro needs to hear about our victory at All Flags. He can stop mustering a counterforce, at least for now. Thanks to you, Count Damar's plan to decapitate the alliances has failed. The leaders are safe and back to their usual bickering. I suspect Count Damar's defeat cost the Ascendant Order most of their strength. It will take time for them to recover, which gives us a chance to salvage the peace talks. Bring the news to Lord Bacaro. Then meet me back at Mandrake Manor. Lord Bacaro should be at Steadfast Manor. Do hurry before he strikes off with an army of hired knights to join a battle that's already over. Besides, it's not often I get to send someone good news. While the conference site is repaired, I'll secure them in Gonfalon Bay. The captains in Koska can watch over the Royals and Valencia, and we'll have time to send for a new Fighters Guild delegate. I'm surprised this turned out as well as it did. That's a difficult question. I knew we had to try. Actually, I'm a bit embarrassed.
Lord Bakara trusted me to protect the conference, and I let him down. The Ascendant Order was one step ahead of me all along. I've never failed like this before. I didn't notice how powerful the Ascendant Order had become, and I should have sniffed out Count de Maud's treachery. The clues were there. Wealth, grievances, arcane skill. Thanks to you, we salvaged the situation. And I can learn from my mistakes. Like Prince Ernska, I had Captain Suso commandeer a siege engine. That sent a few of their ships to the bottom. Then when the shaking stopped and the storm clouds parted, the remaining vessels fled. After you defeated the Magus, I suppose. No, but I'm not surprised. He and the Steadfast don't have a standing army. I imagine he's still at his manor sending missives across High Isle in an attempt to recruit knights willing to aid us. Go tell him he can stop. The threat is over for now. Surely we're done now. I could use a drink and a meal. Must have been tough getting captured by convicts on Amanos. Good point, Iran. But do remember, he's only a prince. Raise a hand if you care what the High King thinks. Thank you, Zaji. Zaji cares. Can we go home now? Wrong royal, Zaji. We're with the Queen, remember? Now where did we leave that scow we stole? What? Did no one tie up the ship before we ran into battle? Drake, look at you. The hero of the day. And you've brought me along as part of the tale. Thank you, my friend, for everything. Asi už vím, proč Isabel dostává raport. Za tady ty úkoly. Proč? Teďko tady měla projev. Hrozně mi poděkovala za to, že se mi takhle vzal na tuhle ty příběhy a tak. No. Tak možná, že díky tomu, že je z toho ostrova a rytířka, tak dostává raport za tuhle ty jakoby cnostný jakoby úkoly. A možná proto se ten raport tak zvedá automaticky. Jako chce vlastně to, že jo. Hopefully Aurelia will exercise a little wisdom and stay put. Taková, According to že her letter, to. we should find her at the Screaming Mermaid Inn on Stros Mackay. Tady se jde už jí mám, tyjo. Na úrovni přátelství. Tady máš ty Amber, ukaž to. Ona je ale taková, že přeci, že jo, chtěla to dobrodružství a to. Jo. A ty furt chodíš rybařit, no, tak to se dívám, že nejsi v červených číslech. To je dobře, furt ne, ale občas si zachytala ryby. Asi 2krát, 3krát. Ale taky to máš jako docela pěkně, no. To bylo asi 2krát nebo 3krát jenom. Izabel si myslí, že se na tebe Stendarr usmívá. Stendarr to je asi nějaký ten. Myslím, že se blížím k tomu kolu. Jo. Ještě rukavice, to mám lepší. This was your doing, I suppose. All those tasty Ascendant Order knights to munch on, and they suddenly turned tail and fled. Probably for the best. Zaji was starting to get winded. He's nowhere near as strong as he thinks he is. Don't worry, Zaji is here to help. Lady Arabelle's associate. What news do you bring me? I've been sending messengers throughout the countryside, but so far I've only managed to gather a handful of knights. I was about to send them the order to head out when I saw you approaching. Does this mean you have news from Lady Arabelle? That's excellent news. My congratulations to you and Lady Arabelle. I'll still send the knights, but now their orders will be to shore up the castle's defenses, not rush into a war. But pray tell, where are the delegates now? Of course, All Flags Castle must be half in ruins after what I can only imagine was a fierce and costly battle. I'll get with Lady Arabelle, and we'll thank the delegates for their patience.
I do believe another celebration is in order, though. Don't be modest, friend. From what I already know of your exploits, I can only imagine the heroics you demonstrated at All Flags Castle. Inform Lady Arabelle. We'll gather at Gonfalon Palace to celebrate your courage and the safety of the delegates. How often does someone get to save 3 realms in the same day? Your actions are an inspiration. I wonder, though, did the Ascendant Magus inadvertently help us by attacking the royals? We shall see. Go, tell Arabelle. She'll make the arrangements. Did they now? I can't wait to hear the entire story. I am surprised they didn't make use of the wards protecting Memorial Hall, though. We prepared the site to keep the delegates safe throughout the peace talks. Yes, I saw his power firsthand at Castle Navir. And Valencia explained that he somehow drew power from the volcanic vents that permeate the islands. A reckless use of magic, with little regard for consequences. Where did he learn that, I wonder? Demar de Fort? Astonishing! I was certain the Magus was going to turn out to be one of the Monards. Tell me, what of this mysterious Ascendant Lord you encountered beneath Castle Navir? Did you learn anything about him? Cowards like that let others do the fighting for them. I imagine he's in hiding, fearing exposure and seeking a way to rebuild his forces. I suspect the Lord will remain in the shadows for now. Stay vigilant. Inform me if you learn anything more. Tak. Pak tě mám. Už Mandragorovém panství. Cože, kde? Mandragorovém panství. Takže ve městě. Jo, no zátoce Gonfalon a to panství je teda kde? Jo, jasně. Už tam běžím za tebou. Má nordská přítelkyně. Welcome, my dear. What news do you bring from Steadfast Manor? Were you able to meet with Lord Bacaro, dear? What did he say when you told him about our victory? An excellent idea. Lord Bacaro knows it's vital to bring the delegates back to the table. After recent events, their faith in diplomacy might well be suspect. But a party, that's something they can all agree on. Can I impose on you again, dear? Tell the delegates Lord Bacaro dearly hopes they can attend a gathering at Gonfalon Palace. If anyone hesitates, use your charms to convince them to join us. Meanwhile, I'll throw something together. Meet me at Gonfalon Palace when you're done. Royals, no concern for their own safety. They each went off in search of a diversion. High King Emmerich to the temple, Queen Irene to stroll the harbor, and Prince Ernskar to the inn. I asked the Sisters' Guard to keep an eye on them, discreetly. Leave that to me, dear. I'll send Jakan to round up our 3 brave captains and put them to work. It'll be all hands on deck, as it were, but I think we can manage. You just make sure the Alliance leaders attend the party. These royals are a stubborn lot, or hadn't you noticed? I can never predict what they will do from one moment to the next.
Remind them these peace talks are imperative. If that doesn't work, tell them the other two accepted your invitation. Sometimes a few untruths are required to grease the wheels of diplomacy. The royals will see right through the ruse, of course, but they'll play along. All they need is a reason to believe that this isn't a waste of their time. Magus Slayer! To what do I owe this pleasure? Have I thanked you yet for all you've done? Not just for the alliances and Lady Arabelle, but for me personally. No? Well, thank you, my friend. I don't know many people who could have beaten the Ascendant Magus. But what brings you to the temple? Another royal function. I'm getting tired of those ghastly affairs in most cases. I was just considering heading home. Queen Maria must be missing me terribly. Unless... is the celebration in my honor? It's bad form to refuse such parties. Irene and Ernskar? Well, I can't allow them to attend and not show up myself. And I guess I do owe them something of a debt, too. They did help us on Amanos and at All Flags Castle. All right, I'll attend Lord Bacaro's celebration. It seems I'll need to pay more attention to the Sisters Archipelago in the future. My negligence allowed treason to fester and bloom unchecked. That changes now. But enough grim talk. We must celebrate. I will see you at Lord Bacaro's gathering. I will need to treat that situation delicately. Until I can prove one way or another that Duchess Elea was truly ignorant of her brother's plot, I can't in good conscience reprimand the entire house. Still, I don't take treason lightly. No, but we didn't exterminate all of those Order bastards, and their so-called Ascendant Lord is still loose. I have no doubt his rogue knights will rise against us again. I'll withhold judgment on the Duforts until my daggers investigate, though. Kde jindy by byl princ Inskar než v hospodě? No. Já bych ho nikde jinde ani nehledal. Ahoj, nebude nahoře? Ty krávo, oprava za 12. Už jsem asi chudá dost. Come have a drink with me. After the battles we endured, I was hoping to find a celebration. Unfortunately, this inn is as dead as the elk served at the Skull King's table. Have you come to drink with me, perhaps, my friend? Well, that's a welcome bit of news. Even a party full of royals and nobles has got to be better than this place. Wait, will Emmerich and Irene be in attendance? If they decline the invitation, I probably should as well. And it seems I have no other choice. I will attend Lord Bacaro's celebration, and if the festivities evolve into more serious conversations, perhaps I will even listen. I'll see you there, my friend. Wait until the Skull King hears what he missed. Raging storm. Tak počkej u baru, jo? Nebo jdeš nahoru? Against near hopeless odds at an ancient castle. My father is going to kick himself. Well, maybe not about the storms. He gets sick at sea. Absolutely.
He was an adventuring bard before he took the throne of Eastern Skyrim. He's not as ancient as Emmerich, and that old lion enjoyed himself. When we weren't almost dying, at least. I'll send a report to my father. Tell him all about it. As long as nothing else out of the ordinary happens, I'll stay. At least for a while. The weather here on High Isle is so much nicer than what we have in Windhelm. I can do without the cold and the snow for a little longer. Of its ships and sailors we sing the all-flag. Wait until the skull... Wait until... Hello there. Chceš mistrovský písma nějaký? To je nějaký, co neumím. Tak to já možná taky nebudu umět. Já hlavně ty, co neumím, tak potom si chci najít, jakoby, co to. A zkusit získat, abych to mohla jako udělat. Jo. Tak jo, jsem ready. Taky umím všechno. Taky umím všechno. Bylo, počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Tak umím všechno, mám pocit, že ty už jsem ti ukazoval minule, že jsem to ještě neprodal. Jo, umím. Ty umíš, jo? Jo, jo. Taky umím. Umím. Všechno, jo? Jo. To by mělo být všechno. Umím. Tak tím pádem já to jdu teda prodat, tak tam vlastně čistý. Ty to prodáváš? Já už to budu prodávat a už nebudu, protože pak bych v tom jako bodal v té bance. Já to ze všech postav dávám do banky a pak z banky vyzvedávám tady do Nordovi. Jo, to si říkám. A teď vlastně Míla s námi nehraje dneska na nás sere, tak já to prodám, mi to zbytečně nezabírá místo a pak další dávku mu třeba jakoby potom ukážu. Z těch ostatních postav si to nedávám, že jo? To. 223, no. Hello, friend. Looking for me? I've always loved the sea. Comes from growing up on Somerset, I suppose. But what can I do for you, my friend? Don't tell me there are more rogue knights threatening High Isle. A party? Just another excuse to get me and Emmerich in the same room? Oh, very well. If we could face unprecedented danger together, we can probably survive sharing a few drinks and some food. And where will this gala event be held? That's probably for the best. It's close by. And All Flags Castle was quite a mess after the battle with the Ascendant Magus. It will take Lord Bacaro a considerable effort if he plans to make it ready for the conference again. Most of the belongings I brought along were lost when the Perfect Pounce sank into the sea.
I wonder if I can find any suitable attire on this island. Breton tastes leave something to be desired. What am I thinking? This outfit is perfectly fine. We did not discuss peace, if that's what you're asking. We disagree on important issues, which is why diplomacy usually begins with social occasions. Banquets, balls, hunts, and the like. Rarely do they involve fighting for your life, though. We regaled each other with tales of how we survived the shipwrecks and our adventures on Amanos. I believed Emmerich was past his prime, no longer the great hero. And Ernskar struck me as young and brash. I now have a different perspective. Takže. Hey, good looking. Got a moment? Lord Bacaro may have proclaimed that this was a celebration for the Jsem taky Alliance od Ember leaders, but dostala everyone pochvalu, came out to see ale the žádný hero who dopis. saved All Flags Castle. I'm impressed how Zajímavý fast na the word sebe got hrdá. around, even if I may have had something to do with that. Just wanted you to know, I worked it out with Lady Arabelle. She considers my debt to her paid in full. I think she may have confused me with you, but I'll take it any way I can get it. So go in and enjoy the party. I'm sure I'll see you around. I put on a few disguises, sure. And I'm glad everyone's safe, but all this hero stuff gives me a rash. I'm not supposed to attract so much attention. Anyway, Lady Arabelle wants a word with you before she starts the main event. She's waiting inside. Not my finest work, but I think this venue will do. To je hezký. Oh, Ježiš. To bude to docela sluší, co to máš na sobě? Jsou nový hadry? Jo. To bych si měl asi taky pokecat s Lady Arabelle, viď? Asi jo. To jsou její šaty, ne? Akorát trošku I si see you úplně convinced our royal guest to come to our little gathering. Well done, dear. Jo, Now for ale the ono tricky to má part. jinak barevný, my to Persuading máme them jako to by stay světlý, for ono to Lord má tmavý. Bacaro's talks. Mhm, After mhm. so many perils, I suppose I couldn't blame them if they decided to leave. Co to máš? Balíček karet novej. Jak to, že ty dostáváš od balíčky karet a já ne? Ty taky dostaneš část. No ale jenom část, že jo? Ty už máš celý balíček. A třeba už taky budeš mít celý balíček. Nebudu, já jsem už žádnou část nedostal. Taky si dostával. Nedostal se vůbec nic. Ale jo. Nic nemám. Jsi aby dobré. Excellent, dear. You saved Emmerich and the others from the Ascendant Order and ended the threat of the Magus. Plus, you salvaged the talks and restored the hope for peace. Take this. This is your day as much as anyone's. I have to address the crowd. Nejdřív si to We're here to slechni, celebrate the coming together of three great leaders, and to show our appreciation for a hero who saved the delegates and kept our hopes for peace alive. On behalf of Lord Bacaro and the Society of the Steadfast, I ask our honored guests to enjoy the celebration. The Old Mary Dominion thanks our hero and promises to participate when the talks resume.
The Ebonheart Pact wholeheartedly agrees. Jak ten takový stručný prostě. As does the Daggerfall Covenant. 3 cheers for our hero and for Lord Bacaro! Well said, High King. And well said, Queen and Prince. Let the celebration begin. No, Co? jak tady ta královna Iron má toho tygříka, tak on tady dělal kotormalce. To je můj tygřík. To je tvůj tygřík. To je můj tygřík. Ale hartík teda spíš. To vypadlo jako, že se občas si pohladil. Teď pádem máme hotový, ale úkoly? Ty hlavní teda samozřejmě. Tam chybí akorát 2 pochodně. A dojít si k tomu majáku, tady dole. To by mělo být... A ty kotuje, no. 2 pochodně nám chybí, kde je ta druhá? Tady je ta jedna, to je jasný. A tady dole je to lepší. Jo, tam máme ten denní úkol vlastně. A ty kotvy, jo. Tak příště bych možná šel na tuhletu pochodeň. A když budeme mít štěstí, jak nám potom zadá denní úkoly do této, co ještě nemáme. A skutečně ten maják je poslední, co nám zbývá najít. No. Tak co teď? Because of you, we might see an end to this bitter, stupid war. It's an honor to ride with you and be a blade in your service. Vidíš to, jak mě furt chválí? Tak to projedeme pěkně postupně. Nepopupinkoval. Jasně, to je ten štít. Jo, tak chybí ti 2. Chybí mi 2, super. A z čeho? Já nevím. Hloubení na High Isle a Amenosu. Ale za sopeční průdochy. A tohle to je, co si říká hloubení? Jakože pochodně? Toto, jakoby vykopávky. To je možný. Potom tady mám cestovní oděv. Dvorský cestovní oděv. Ty to máš tmavý. To by si spíš dělal, kdybych měl nějakou ženskou. Protože ty to máš takhle tmavý a já světlý. Nevím, oba jsme Nordi, oba jsme... Šiko, jiný to, barvy, to je blbost, ne? A barva na tělo, hele. Použil nějakou barvu na tělo. Ty jsi to vzal? Nevím vůbec. Získáním úspěchu nějakýho. Nelze vidět. Jo, protože to je na tělo, já tělo vlastně mám odkrytý. OK. Nafotíš je toho Cold Harboru. No Cold Harboru, jo, chceš. Cold Harbor, a kam přesně? To je jedno. To je jedno, jo.
Tak já porkím do města Cold Harboru. Ale když počkáš, až si tam vyskrajuju ten, pak ti řeknu, jestli mě můžeš ještě někomu šamportit. Tady dělat anteky? Já bych možná spíš nejdřív asi šla dát to jídlo, protože ty karbohátky se budou jako péct docela dlouho. Tak potom a tu kaši jakoby potom mám rychle, že to tak asi... Když budu muset už krábat brambory a to, ale... Tak to si možná taky připravím. Prostě až budu jako čekat na to jídlo, ale já už zase začínám mít trochu hlad a hlavně to nějakou dobu bude trvat, takže... Bych asi nejdřív šel dělat jídlo. Tak jo, a teď mi teda napište někdo, kdo na to kouká, jestli teda mám vypnout stream a pak ho zapnout odpoledne po jídle, nebo jestli to tady zvládnete bez mě chvíli. Nedaří se, co? No, já jsem si nehlídala zbylý tahy, že jo, jak bych mohla použít ty vylepšováky. Se můžu podívat. Dneska jsou jedničkový pledže. Ale ty nás asi nezajímají, veď. Jo, já jsem koukala, no. A oni tam mají i pledže na zítra, což vůbec nechápu, jak to. Jo, jsou tam i na zítra. Ano, je to prostě to, co to. Hele, tak jestli chceš, tak nemůžeš ještě tady takhle naportit sem, takhle nahoru doprava. Sem někam, takže asi sem teda, ne? Možná tenhle port. Nebo tu ten? Jo, to vyjde na stejnou. Tak, můžeš portit. A teda přelogu na kouzelníka. Ty ode mě budeš potřebovat asistenci na chviličku, nejenom. Jo. Aha, No, tak... já jsem někde jinde, ale... Jsem... Portplosán. Aha. Já si to tady objevím. Já si tam si jdem. I když já už mám fakt jako docela... Já bych tady měla si dodělat nějaký ty úkoly v tom Great Woodu taky, protože mám zabraný strašně questlog. Tady za tuto postavu. A tak bych měla trošku tam udělat nějaký ty úkoly. A měla teď pustit GTAčko. Míla má GTAčko. Takže bych měla to, no a taky tady nemám všechny ty mine questy, ty bych taky mohla splnit. Jo, já tady mám vlastně rozdělaný ten úkol na mamuty. Já si to tady vyzvednu. A pak už půjdu. Já mám v plánu vlastně udělat samozřejmě pro tebe úkoly pro Jílara, aby si měla taky svýho non-combat peta, a pak mám jako ještě připravený na Kočkopsovi ty denní úkoly na neohrožený cech, abych vyexpil Bastiána a měl ho tam, kde ho chci mít. To bych mohl během dneška taky stihnout a to si myslím, že asi všechno z těch dnešních věcí, co mám v plánu. Můj mi tady někdo zabít mamuty.
Tak to mi se zdá, jo, tady fakt někdo zabíjí mamuty cíleně. To mi teda vůbec nelíbí. No a to jsem vlastně psal Mílovi v týdnu ohledně toho kostěnýho mounta. Říkal mi, že se na to podívá. Jestli na to náhodou nemá Seals of Endeavory. Já si nejsem jistý. No přesně tak, že dlouho si nic nekupoval na pozici toho svého kostýmu, že jo. A jako vždycky, když s náma hrát, to jsme dodělávali týdenní Endeavory minimálně, takže podle mě... Taky ne úplně vždycky ho měl. Úplně vždycky sice ne, vždycky když hrál, ale... Tak jsme se snažili, takže já si myslím, že on by tam nějakou zásobu jako mohl mít, no ale tak to se nedozvíme, když to nepustí, veď. Až tak příště, no. Tam bude teď podle mě na týden maximálně 14 dní, když bude ten halloweenský event. Podle mě včera, no předevčírem, když jsem se na to koukala, tak tam bylo 13 dní, myslím dokonce. Mám určitě 10 dní, mám ještě 100%. Tak, jdeme teda dělat to jídlo? Já si teda zaparkuju snad sem, tady bych měl být v bezpečí. A hned jdu za tebou. Tak. Takhle dám pauzu. Nedám pauzu, zase mi to tady škublo, neuvěřitelný. Tak. Ještě sundám toho mamuta, když jsem se takhle spavnul, tak sundám mamuta a jdu připravovat to jídlo. To je svojí přítelkyní, že? Vylezu na šutr a...
Tak, jsem zpět. Takže mázneme pauzu. A půjdu po těch mamutech. Takže tamhle jeden. Palí mi v očích, jsem jako Karel cibuli, takže proto jsem nechal vyplou kameru, abyste neviděli, jak tady pláču. Tak, 7 z 10. To zní dobře. A výborně, tamhle vidím další mamuta. Ještě to vidím tak na 2. Takže musí být velký štěstí, aby to bylo z toho jednoho mamuta. Že tohle bude předposlední mamut podle mě, anebo se mi fakt poštěstí. Tak jo, poštěstilo se. Hey there. Come to salt some buy some salt? Yeah. Oh, sure, I can sell you some salt. Reckon I could fit. Tak, za kolik se portnu? Za 146, to je dobrá cena, to využiju. Canon Hrondar hasn't picked up his mead cask in a while. Wonder what's wrong. Koukne toxiny, takže Alik Desert. Je to tak, Alik Desert. Ale nejdřív tady na tom ostrově, jak jsme byli teď, tak já si tady udělám ten scrying. Halo, mluvíš na mě? Dobře, dobře, už běžím. Jo, to by mohlo být dobrý. A já nechám otevřenou, kdyby si to potřeba, tak houkni. Tak, tady to mám. Jo, tady. Výborně. Tady šrajny a tady poslední.
Ready to ride. Right, would you? He went looking. Normálně tady mi to někdo vybíjí přímo před ksichtem, tak jak to dělali s těma mamutama, tak úplně stejným způsobem. To tady někdo vybíjí teď. A má konečně nějaký první pavouk. Brouček Assassin. To nikdo nevymlátí. Tyhle, tam zabíjí brouky. Já budu potřebovat 3, teď mám první ze 3. Aspoň, že se můžu zabavit tedy sběrem surovin. Nějaký looty tady taky vezmu, ale... Je fakt špatný, že to tady někdo vymlacuje. Hele, ty website, to potřebuju. Potřebuju líc psajčiku. Já jsem četl, že má být někde u nějakých nekropolí, na pohřebištích a tak, ale tady to snad není nic. Ne? Co to je? To je nějaký pole. Nevím, co tady ten psajčík dělal, ale jsem za ní rád. Já potřebuji hodně těch psajčík portálů právě protože z toho nápadnou poslední líp na speciální rukavice, který chci právě na Nordovi. Portem. Oh, nice. What did you find?
I'm hearing troubling rumors about Ashen Scar. On Bed, mainly. On the move. Tak jo, denní kravky s úkolem. V návodech jsou, myslím si, dovednost kovářství. Ajajaj, Bretnucu mám málo, potřebuji tady Khajiity, těch mám 730 tady měsíčních kamenů. Já to vyrobil ještě jednou, jo, to jsem dobrý blb teda. Takže jo, neuvěřitelný. Dáme nějaký výzkum. Proč ne? Rozhodl, protože vyzkoumám tohle. Tak, a s Endeavorama jsem na tom. Jo, chybí mi ty 3 zámky. No. No počkej. Tady bude hned jeden. Tak se, Ember, rozhodně, co vlastně chceš. A já se teď pokusím narazit na strach, i když já nemám vlastně nic kradenýho, takže by mi to vlastně mělo být jedno. Jo, jasně, no, tak ty vole, takhle. Ember nevyexpím na raport. Tak, teďko skočím k Healerovi, tam to všechno pootvírám a pak zkusím jít po těch Psajic portálech, no, jsem zvědavý, jestli tam nějaký najdu, narazím. Četl jsem, že by měly být u nekropolích a hřbitovů.
They have a kind of rhythm to them, and it's just a matter of learning the steps. Zero. The Hist is saved. Maybe they'll Tak, bring to it jdem to pootvírat. I heard it was going to the Dunmer lands. A shame. Jeden. O. Takže hotovo. Super čupr, tak to hned pošlem. Takže nová pošta. Tady. Tak, a teď přiložit a je to tam. A odeslat. Tak, super. Tím pádem tady splněno. A já už se budu moct posunout dál. Takže já zkusím Glenumbru. Ne, počkej, tady je Glenumbra. Tady je Glenumbra a já chci tady tu kryptu. A budu chvilku krouknout, jestli nenajdu nějaký ten Psadik portál. Jo, to byla ta... Byla kotová. Tak, můžu si tady zapnout... Tady jsou fishingy. Ale přímo runy to zapnout nejdou.
Tak jo, takže taková drobná změna plánu. Tady to asi bude dlouho, takže já udělám to, co jsem chtěl mít dneska už hotový. Takže zde loukuju kočkopsa. I love cities. The rude people, the noise, the chaos. Is it strange that I find it comfortable? No jo, super, říct se měla nouruk. A tady já vlastně vůbec nevím, kde to je. Takže ty vole, to zase budu muset přiběhnout skoro celý ten, nebo tady? A tady. Tak paráda. Tam to je za kousíček od Vyšrajny. Podívat. Jo, tady to nemám. Což je vlastně škoda, ne? Já bych si ten prostě mohl klidně oblíknout. Jo, počkej, tím bych přišel o... Tím bych přišel o ten útok. No to má důvod, proč jsem si ho vyndal, když nejsem teď za vokodlaka. A tady jsem dokonce už podle mě jednou byl. Takže nemá smysl se zdržovat nějakým zabíjením a prostě poběžíme rovnou tam, kam potřebuji, takže sem. No, že já jsem... Když jsem v kombatu, tak to nemůžu nic dělat, nebo? Mělo by to fungovat, i když jsem v kombatu, takže... Ne, tak to v kombatu nefunguje. Tak, a teď rychle k bossovi a první úkol hotový, pak ještě jeden. A Bastián by měl být na 10 se skill lineou neohrožení a to je přesně to, co potřebuji, aby se mi tam na něm odemknul jeden skill, který mi bude přidávat další defenzivu. Will be ours.
guild has need of you, comrade. Hold! Speak to me before entering Warlord system. You lucky you wanted something. Vím, že to chce, aby šel. Červí hlubiny, jo. Červí hlubina na tom nahoře, OK. Search my packs. You will find nothing. This one is innocent. Tell Drago. I don't fear dark places so much as the things that lurk in them. To je východu, takže to budu muset... Stejně bych to musel proběhnout celý kvůli tomu, že musím bossovi, takže... Výjimou cestou k bossům... Tady je skýšák, ten byl sebraný. A už vím, proč tady nemám tylko ten prsten, protože vlastně nepotřebuju. To je jako na ty hardcore situace. A to je ten prsten dobrý, no. A v tom případě jsem zavlkodlaka tady s tou postavou a tak nepotřebuju ty buffy, který mám defaultně zavlkodlaka. Tak než se objeví boss, já si skočím ještě pro ten jeden item. Já bych mluvit teda u východu. Tady někde jsem ho viděl, když jsem přišel do... Neprky, teď já tady mám všechny sebraný, už tady blbno. Tady masí bossa, ne? Předpokládám. No jistě. Victory is cruel. Defeat is worse. Tak. A to je druhý úkol pro Bolkura z cechu neohrožených, takže by se měl dostat za Bastiana jako 2 levely. Jeden by měl mít, to jsem ani nekontroloval, byl na 8. Teď by měl být už na 10 po odevzdání tady toho úkolu. Má drahá je tu. Vykopávka má na vysokém mostu, prostě čekal na tebe. Počkej. Co? S vykopávkama na vysokém ostrově jsem čekal na tebe. Jo, to si nemusel, ne? Dobro. A tak nechtěl jsem mít násku zastavovky před tebou. Takže jsem zatím udělal úkol pro Jílara a teď udělám úkol pro Bogura. A teď se jdu ujistit, že jsem ho udělal dobře, takže jdu sem někam bokem stranou. Tak.
A ukaž Bastianovo level. Can I help you with something? Půl kameru? Jo, ale to si zapnout. Jo. Ještě už mám tak strašně velký hlad. Tak jo. Pouští portfolios. Co říkáš? By měla pouštět tam. To avizoval, no. Já už mám koskynu záskinu, takže teď potřebuji vědět, který tenhle ten skill pošlu pryč. A to je co? Bastian se obklopí vichřicí z kostí, čím získá štít poškození za 30% svého maximálního zdraví. A pokud štít poškození vydrží, může spojenec v jeho blízkosti, to budu já, aktivovat synergii kostkyná záštita, čím získá štít poškození 50% maximálního zdraví. Což na tanka jako je kočkopes se bude hodit, protože ten je na zdraví, že jo. A teď je otázka, za co toto? Tak jo, tak místo toho. Tak jo, takže já jdu to. Na Lorda. Tak. Zapnu kameru. Už skrajuješ, jo? Jo. Nechceš si přečíst e-mail? Se chci, když potom tak mluví zjevně. Get away from me, stupid thing! Is it gone? Děkuji. I'm not going anywhere near that. Tak konečně už nemusím dělat ty šílený úkoly pro Ilara. Oni teda nebyl zase tak šílený, jo, ale už jak ono jich je pár, jak se furt opakoval, už mě to moc nebavilo. Jo, a viděl jsi, jaká boží chobotnička bude teďko v halloweenském tom? To jsem asi neviděl. No a tak to musíme ale dělat. To musíme ale dělat jako pořádně, ten halloweenský event. Jestli bude nějaká skvělá chobotnice. Něco s tebou, že jsi to neviděl. Ty kráso. Maximum.
Podnos na grilování z prastarého kamene. A bonus slot. Krvavý jazyk. Tak výbordelně. Get away from me, stupid thing! Is it gone? Tak si představ, že jsem se dočet, já totiž potřebuji psajíčích portály, o tom teď budu mluvit, že psajíčích portály se vyskytují tam, kde se vyskytují runy. Nejčastěji poblíž pohřbitovu a nekropolí. No a byl jsem v Alíku na plantáži a tam byl jeden psajíčích portál. No já teď budu potřebovat hodně těch psajíčích portálů, protože... Jo, to si říkal. Ruiny v Mazatunu nedáváme úplně ještě. Co? Vidíš? Tady to má v tom kodexu jenom jedno. Jo. Co je co? Jaké ty runy? No tam se dá dělat, jakoby dostávat podobný item jako ten, co chci, ale on je jakoby podobný, není stejný. Takže kdybych šli do ruiny Mazatunu, asi bych šel spíš po těch ruinách, než tohleto, ale... Míchací metla. Koho pak to vidí oči mé?
Jo, to se povedlo. Aha. Tak to nebylo, to bylo něco jiného, jo. Mně chybí třeba ještě 3, musím vykopat. Ale máš je, ne? Jakoby už, že můžeš. Vzadu. Jo, to. No jasně. Ještě jednu. Oblasti DLC a High Isle a já jsem teď udělal nějaký pás, tuhle ten. Aha, ten ani nepotřeboval, tak to já jsem ani nevěděl, že jsem dostal. Tak já vykopávám všechno, co jako můžu, že jo. Škoda něco nechává. No jasně, to vlastně. Třeba si ti to bude hodit někde jinde, a nebo když se nebudeš chtít, tak aspoň to prostě budeš umět, že jo. No abych potřeboval ty Psychic portály, no, aby jsem mohl konečně na Nordovi mít to, co tam chci mít. Jsem přemýšlel, že si možná najdu i něco na ostatní postavy, abych to měl to, ale třeba na kouzelníka to mám... Kouzelníka mám teď přesně tak, jak ho chci mít. Tam vlastně nemám... nic, co bych tam chtěl změnit. To jenom 2. Aha. Ukaž. Aha, myslíš, že až toto, Aha, no povídej. že bys mohl jenom jít do kuchyně, vzít ten připravený skleněný hrnec s bramborama, vrazit ho do mikrovlnky a pustit tak na cca 7 minut a zvednout teda volty. Nějakých 600. Jo, určitě. Antiquity complete. Stejně náskok. Takže na kolik wattů, že jsi říkala? 600. A co vlastně? Co? Je, to je všechno, to je připravený. Cca 7. Tak stejně budu muset jít a budu to muset to.
Budu to muset promíchat. Tak to tam ještě zapnu. Wow. Tak asi zajedu to. No počkej, já jsem tak ještě hodil ten jeden amulet, nebo co to bylo? Je. Já jsem někam vyhrál tu druidskou zástupovací stanici, ale ani nevím úplně přesně, kam by se hodila nejvíc. Ukaž, jak to vypadá. Ježíš, to je fakt dokonalý. To vypadá fakt skvěle. A můžeš tam je vařit, filetovat ryby a vařit pokrmy. No, Akorát já jsem ji chtěl mít, a víš co, tam... to bych klidně řekl, že se hodí někam dovnitř. Jako. To si právě nemyslím, tím jak je to kamenný, já bych ji viděl spíš někde tady venku. U toho baráku. A jo, jako tam taky no. Vypadá to jako spíš takový grill, no. No. Tady asi spíš. Ale řekl bych, že i dovnitř jako bys to taky hodilo. Takový obří jako to. Tomhle. Nebo možná tady, jak mám tuhle kovárnu, že bych to dal sem. Jo, ještě jsem vlastně tady měl asi jednou. Jo. To je škoda, že jsem to... Jestli se mi to teďko skrajne na to místo, kde jsem byla, to bylo naštvaná. Jo, ty karpanátky už voní, vej? Mám fakt strašně hlad. No já už teď taky jako... No, ono už to každou chvilku bude, ty jo. Tak se uvaří brambory. Udělám tu kaši.
všimnout. Ježiši. To jsem posrala. Ty jo, hele, tady to vypadá jako to. Já jsem našel ten event. On teda není zpřístupněný, ale po hledání Psychic Portalu jsem našel ten eventí dungeon, kde bude ta. No tak jako myslíš si, že to jako mizí, když to? No, já jsem nevěděl právě, ale asi ne, no. Mám to. Máš druidskou zásobovací stanici? Ano. A když si hned koupit další 2, jo? Ne. Když už taky jednu bych si kupovala. A můžu se skválně podívat, jakou pálku to bude stát. A ještě se jdu tady pro tu vykopávku. Ještě tam hodím ty brambory. Let me go!
To tady někdo normálně zkrajuje. Mně se to hrozně líbí, jak to vidíš, jako. Že ten člověk stojí, pak má tu tabulku před sebou. To je strašně hezký, víš? Jo. Tak ale řekni mi, hele, tyhle runy, ale já nechci runy jak sedí v portále. Jinak jsem si schyl, že Ember je pěkně blbá. Jako, no hele, já jsem se vloupával do jednoho bytu v severním Elsféru a když jsem tam vloupnul s Ember, tak jsem dostal pozitivní raport, protože jsem se vloupal do baráku. No. Jenomže hned tam byl člověk, který mě viděl. A tak mi Ember dala rovnou negativní raport za to, že jsem se někam vloupal. Jako instantně rovnou vidí vteřině, bych mi naskočil oba dva ty raporty, jak zelený a červený. Oh. Tak jsem si říkal úplně, what the fuck. No, protože ona má ráda tohleto knížení, ale nesmí tě vidět, no. No jasný, no, ale tak jako sakra rozhodně ne, víš, jak to myslím. To je tvoje chyba, že ty jsi byl neopatrný. A viděli tě. Portál do krypt? Asi psát, že portál nebude v těch kryptách, i když možná, mohl by být, že jo, i v kryptách. Já nevím, podle mě je to jenom venku. Na zemi podle mě jsou jenom psejčích portálů. Ale nevím. Já jsem na to koukal. To bych lhala, jako abych to tvrdila na 100%. Bych si konečně koupila tady taky ten baráček, už mě to asi nebaví. Tak. No. Myslíš, že bys mohl jít vyndat karbonátky z trouby a dát tam ty druhý? To nevím. Asi jo. Ježíš, ale to je ten velký barák, no to nechci. Ne, za málo. Já se jdu podívat na internet, teda. Psychic Order, Psychic Style, Psychic Order. Řád Psychiců. Takže Arterium Chapter, jasně. A teď jak se to jmenuje, tyjo? Příbojové úkoly. To jsou... Takže... Portals. Portals, to je ono. No jasně. Ty krása, za 100 000. To je ještě dobrý. No to, ale je to docela dost. Mhm.
No jasně, takže poblíž starých ruin a pohřebišť. Tak já to tady teda prolezu. Buď budu mít štěstí, nebo ne. A stejně za chviličku máme jídlo, že jo, takže... To je tak nádherná, ale když ji takhle vidím... Jsem si tady koupila repliku medailonu s pozvánkou. A už ani nemám těch 100 000, abych si koupila. Ježiš, tady. OK, se tady fakt nebude nic, takže já se portnu zpátky někam sem. Co? Tebe? Můžu zkusit něco jiného. Starý ruiny, tohle je vyloženě oka. A hezký. To si koupím. Tady nejsou nikdy žádný runy, jo, v Somersetu. Byl v Somersetu. Ne, ten nebyl, předtím jsem byl v Somersetu. Jaký luny, nebo co? No poblíž starodávných run. Jo, takhle starý. Takže čekám jako, nebo Tak. nějaký Já jdu klopky. dofinšovat tu papu. Vlastně, kde by to mohlo být, tak já projdu Somerset. Já budu mít štěstí. Pak na mě houkni a já tady připravím místo a koukám.
Ano. Tak jo, lidi, teď už se fakt rozloučím. Mějte si krásně, díky za pozornost a budu se těšit zase příště. PS, odpoledne k večeru budu hrát Euro Truck Simulator 2 multiplayeru. To je jen taková informace. Takže zatím se loučím.